Dobré odpoledne. Vítám vás na aprílovém bloku expertů a jsem moc ráda, že jsme se zase posunuli kousek dál v tématech, která by vás mohla a měla zajímat. Jsem ráda, že tady vidím jak známé tváře studentů, tak i hosty z jiných fakult, z jiných univerzit a dokonce také ze střední škol, z čehož mám obzvlášť velkou radost. Dnešní téma je určitě zajímavé a doufám, že přiláká vaši pozornost stejně tak jako ostatní, možná i více než ostatní témata, protože se posuneme do živého, žitého prostoru, do komunitního prostoru. Budeme se dívat na projekty, které ovlivňují lidské chování zajímavými uměleckými vstupy a snaží se vlastně díky tady těm netradičním technikám, netradičnímu přemýšlení vlastně změnit povahu veřejného prostoru nebo veřejných míst, po kterých dennodenně chodíme. No a kdo nám tady tohleto všechno představí, tak je člověk určitě velmi, velmi erudovaný v této věci a to je paní Kateřina Šedá. A jsem moc, moc ráda, že si udělala čas ve svém nabitém programu a blok expertů na Filozofické fakultě navštívila. Takže ráda jí předám slovo a doufám, že si dnešní přednášku užijete. Dobrý den. Já nevím teda úplně, jestli jsem správně pozvána do bloku expertů, že bych se měla představit jako expert na něco. Já úplně přesně nevím, jak bych přesně tu svou práci vyjádřila. Po mně pořád každý chce nějaké definice, nejenom toho, co dělám, ale i toho, co vlastně jsem. Já to teda nesnáším, takže se k tomu neuchýlím ani tady. Většinou to po mně chtějí vždycky nějaký kurátoři nebo nějaké instituce, nebo to po mně chtějí lidi, kteří nechtějí otevřít dveře na vesnici. Zbytek lidí, kteří se těch akcí účastní, tak s tím většinou problém nemají a nějak potom extra nepátrají. Takže já bych rovnou tohle téma přeskočila. Spíš se pokusím obecně říct, co v té svojí práci sleduju obecně. Já se snažím na určitých místech na základě věcí, které lidi rozdělují, přijít na určitý typ překážky a snažím se najít takovou překážku, která má v sobě potenciál se změnit v nějaký spojující prvek. Někdy ta překážka může mít podobu třeba věty, kterou někdo neustále opakuje na určitém místě. Někdy to může být nějaká fyzická překážka, ať je to třeba plot nebo náměstí, který neexistuje, někdy to je hádka v rodině, někdy to je to, že spolu lidi nemluví. Může to mít po každé jinou podobu a snažím se vlastně na základě té překážky přijít na způsob, jak tu překážku vlastně zpracovat tak, aby ty jedinci, s kterými já vlastně budu pracovat, to uviděli jakoby, jako spojující prvek a skrz tu věc se uviděli. A kam vlastně tahle ta jakoby věc spadá, jestli je to sociální architektura, nebo to, jestli to je, nebo není umění, nebo jestli to spadá do antropologie, nebo to není nic, jak řada lidí říká, tak to mě je opravdu upřímně jedno. A byla bych ráda, kdybychom se tomu i vyhli třeba v nějaké diskuzi. Tak já tomu takhle, já to už takhle řeknu na začátku, protože si myslím, že to není vůbec důležitý téma. A že naopak ta moje práce jako odkrývá tolik různých témat i kontroverzních, že tohle je vlastně dost nezajímavý. Já jsem přemýšlela o tom, který z těch věcí bych vám ukázala, jestli se zaměřit na nějaký třeba 3 vybrané projekty do hloubky, nebo spíš ukázat nějaký průřez. Zhodli jsme se společně, že by bylo lepší vám ukázat víc těch věcí, protože možná tady jsou mezi váma tací, kteří ty moje věci vůbec neznají. A zároveň je zajímavý možná vidět to, co jsem dělala, když jsem byla ještě hodně mladá a to, k čemu jsem se dopracovala v posledních letech, kdy ta práce je opravdu hodně kontroverzní. Já sice kontroverzní být nechci, k tomu se taky ještě dostaneme. Čím méně chci být kontroverzní, tím víc bohužel kontroverzní jsem. Ale to ještě vám ukážu vlastně na základě kterých a jakých věcí to vzniká. Ještě další věc, která tu mou práci jakoby definuje, je fakt, že se snažím pracovat často s lidmi, kteří se mnou spolupracovat nechtějí. Čím víc spolupracovat nechtějí, tím většinou já o ně víc stojím. Je v tom takový jako trochu zvláštní druh masochismu, nicméně mě dost jakoby vlastně vzrušuje. A říkám si vždycky, když ty lidi jsou naštvaný, mlátí dveřma, oknama, vyhání o mě, píšou mi jako zlomyslné věci, tak si vždycky říkám, že když se mi podaří vlastně takovýhle lidi přimět k nějaké změně, takže ta změna má skutečně jako smysl. Dopracovala jsem se v
v této metodě tak daleko, že když něčím přijdu a ty lidi jsou nadšený, tak si říkám, že jsem pravděpodobně udělala nějakou chybu. Že to asi nebude fungovat, nebo že to není tak velký přínos, když jsou všichni teďka od začátku nadšený, že žádný velký bariéry nebořím. Takže to je už takové, jakoby jsem se z toho vypracovala takovou charakteristiku. Moji spolupracovníci se tomu vždycky smějou, když někdo řekne, no to je super nápad. Tak oni vždycky říkají, no to se jí asi moc líbí nebude. Takže to je taky taková věc, která asi úplně není standardní v rámci očekávání reakce publika, ale mě to vlastně motivuje. Když přijdou otázky nebo přijde vlastně nějaký naštvání, není to teda úplně jako, že bych chtěla všechny jako nasrat, to ne, jak se ukáže v tom UNESCO na konci. Ale vlastně je to důležité, abyste vzbudili nějakou emoci jako v téhle době, aby ty lidi vlastně, aby to nenechalo chladným, nezavřeli dveře a okamžitě to přestalo zajímat. To je pro mě vlastně důležitá věc. No a já jsem vlastně těmahle věcma se zabývala už jako dítě. První věci jsem dělala, když mi bylo 8 až 10 let, kdy jsem vlastně se sestrou a s kamarádkama u nás na ulici a v blízkém okolí organizovala akce, jako je třeba výstava Za okny, kterou jsem později zorganizovala už jako studentka akademie, kdy jsem svoje sousedy poprosila, aby vystavili do oken věci, s kterýma se chtějí pochlubit. Později jsem to teda udělala větší měřítku a takové věci mě zajímaly vždycky. Nikdy jsem se moc nerozhodovala o tom, co budu dělat. Měla jsem vlastně takový jako štěstí, že jsem přímo ze střední školy přišla na akademii a vlastně celou dobu vlastně od dětství dělám to stejný. Nic moc vlastně neumím. Myslím v rámci jako dovedností, nemám řidičák, neumím moc ani na počítači, to zjistíte, neumím hrát na žádný hudební nástroj. Já to říkám především proto, aby vás to motivovalo, protože často lidi mají pocit, kolik člověk musí ovládnout věcí a musí mít manažerské schopnosti, aby přivezl celou vesnici někam a musí strašně moc toho umět a mají hrůzu, že sami nic nezvládnou. Tak já vás tím chci motivovat, že nemusíte vlastně nic umět. A Vladimír Kokolia, můj pedagog, nás naopak motivoval, že důležitý je nevědět a důležitý je si to nevědění pěstovat a vlastně trvat na něm. A to je skutečně jakoby pravda, není to takový to tupý nevědění, je to jako nevědění ve smyslu, že neustále zpochybňujete věci, které vidíte kolem sebe, protože možná jakoby vidíte něco jiného, než vidí ten, kdo je vedle vás, a to nevědění vlastně čím jste starší, je velmi těžký, protože lidi ho taky zaměňují s tím, že jste debil. Jo, to, což vám taky ukážu. Takže já vám ukážu jednu z těch věcí, výstavu Za okny, kterou jsem vlastně, jak jsem řekla, dělala jako dítě. Tady jsem ji zopakovala v roce 2001. Když jsem, je to jedna z mých prvních akcí, dělala jsem ji v prváku na akademii, kde jsem měla jakoby už sama ta akademie pro mě byla velký problém, chvílema jsem měla pocit, že tu školu nepřežiju, protože 90% času studenti trávili uvnitř té školy, já jsem měla potřebu vlastně chodit ven a dělat něco ve veřejném prostoru a vlastně jsem si nakonec tu pozici vybojovala u toho pedagoga, takže jsem měla takový privilegium, že jsem většinou toho času trávila mimo školu. No a v tom roce 2001 jsem vlastně se pokusila tu akci nějakým způsobem zrekonstruovat a přemluvila jsem vlastně, jsem snažila přimět ty sousedy, bylo jich asi 200, aby vystavili do oken věci, s kterýma se chtějí pochlubit svým sousedům a chtěla jsem, aby v té vesnici vznikla taková živá galerie a ty lidi před těma svýma oknama vlastně o těch předmětech diskutovali a bavili se o nich. Samozřejmě to je jedna z těch prvních věcí, která už ukazovala nebo spíš to by to řekla takhle. Nejdřív ty lidi ukazovali předměty, které by chtěli vyhodit, což je vlastně ukázka toho, že se nikdo moc zapojit nechtěl, ale říkali, že jsem jako urputná, takže to teda nakonec udělají. Později se vlastně ukázalo, že to začalo bavit, takže začali se vlastně předhánět, kdo toho přinese víc, nakonec tam lepili peníze a šperky. Někteří lidi dokonce otevřeli okna, takže jste se mohli ohnout do toho jejich okna lehnout a mohli se dívat, co v tom bytě mají. Někteří se nakonec oblíkli, podobně jako ty okna, takže nakonec z toho vznikla taková živá galerie a vlastně ty lidi, když už jsem skončila, tak ty lidi nechtěli odcházet. To je jedna z těch jakoby věcí, která mě vlastně doprovází po celou tu dobu té mojí práce. Já jsem se usnažila samozřejmě rozvíjet, takže na některých těch místech ty akce ty lidi vlastně dělají sami. Některé místa je zase přejímají, a tohle je jedna z těch prvních, která jakoby ukazovala takový jednoduchý princip, že lidi se něčeho nechtějí zúčastnit, když je k tomu přimějou, tak si řeknou, jo, tak se jí zbavím, něco tam dám. Potom je to najednou začne bavit a potom vlastně nechtějí skončit. To je jedna z těch prvních věcí, u které jsem si ověřila, že by to nějakým způsobem šlo. Nicméně byla úplně jako banální a jednoduchá z mýho pohledu. A nepodařilo se mě do ní
vlastně zapojit příliš mnoho lidí. Bylo to asi 150, což jakoby v mém měřítku mě to přišlo tehdy málo. Na druhou stranu mě bylo 20, říkala jsem si, že prostě mi nikdo moc s tím nepomůže. Ve škole jsem se ptala, jak se takové věci jako dělají. A nikdo mi vlastně s tím neporadil, tak jsem se rozhodla, že to budu dělat svým způsobem a zkusím si na tu metodu vlastně přijít sama. Tou klíčovou věcí, kterou jsem vlastně udělala, která vlastně mě přesvědčila o tom, že to má jakoby skutečně smysl a myslím, že kdyby se možná nepovedla, tak by se možná ta moje práce ubírala trošku někam jinam, byla společenská hra Nic tam není, kterou jsem uspořádala v roce 2003 v obci Ponětovice, která se nachází nedaleko Brna. A tahle ta akce vychází z mojí utkvělé dětské představy, že vesnice je společenská hra a ta hra má nějaký pravidla, které já jsem se snažila zviditelnit. A rozhodla jsem se, že na to půjdu způsobem, který mě připadá pro vesnici nejtypičtější, a to je špehování. Říkala jsem si, že prostě lidi pořád neustále zjišťují, kdo co má, kdo se s kým pohádal, co si koupil novýho, tak jsem se rozhodla, že to začnu dělat tímhle způsobem. A začala jsem lidi špehovat na různých místech, dělala jsem to asi 2 měsíce a teprve ve Křoví na zastávce jsem si všimla toho, že to lidem připadá divný. A přemýšlela jsem v tom Křoví na zastávce, jak bych to mohla dělat normálně. No a zjistila jsem, nebo přišla jsem na to, že normálním způsobem se to dá dělat ve frontě. Když stojíte ve frontě a posloucháte, co někdo říká před váma a za váma, tak to nikomu nepřipadá divný, tak jsem se rozhodla, že budu stát ve frontách. To jsem dělala zhruba asi měsíc. Samozřejmě k tomu existují různý hloubkový materiály, já vám ukazuju jenom zkratku. A potom jsem jednou v Líšni slyšela na náměstí, jak jedna paní říká ve frontě. Já nevím, proč tady stojím, tady vůbec nic nemají. A ta druhá říká, co tady, ale v Ponětovicích není vůbec nic. No a já jsem se rozhodla, že se na to nic do těch Ponětovic půjdu podívat. No a když jsem tam přišla, tak tam skutečně nic nebylo. Byla tam jenom dlouhá řada větrolamů, zastávka, silnice. Já se podívám, jestli tady nemám nějakou fotku z toho. A já jsem tam vlastně potkala člověka, který se jmenoval František, vítám vás. To je skutečně pravda, oni si občas lidi myslí, že jsem si to vymyslela, nebo že to do sebe nějak podivně zapadá, ale tak to skutečně vypadalo. Tak to tady bohužel ty fotky nemám. Spívám si, ještě tady to nemám. Tak to skutečně vypadá. Já nevím, jestli se mi to podaří, nebo otvírá. Když jsem tam přišla, tak to skutečně bylo tady, nebo tam vůbec žádný člověka jsem tam nepotkala, jenom toho Františka, vítám vás. A on se mě ptal, co tam dělám. A já jsem říkala, no já nevím, já hledám jako nic. A on říkala, no to se tady správně. A když se vydáte doprava, tam jsou kobylnice, a když pojete doleva, tam jsou práce, tam taky nic není, tam se taky běžte podívat. A já jsem si říkala, no tak dobře, no. A tak jsem se rozhodla, že půjdu první do těch kobylnic. No a když jsem vlastně šla kousek doprava, tak jsem přišla do obce Kobylnice, která vypadá úplně stejně. Takhle to je skutečný fotky. Občas někdo myslí, že to je nesmysl, běžte se podívat. Tam vlastně před tou obcí byla dlouhá řada větrolamů, byla tam zatáčka silnice. Když přijete do prostředí, tam zase byly vlastně prázdné ulice. A potkala jsem tam paní, která mě vlastně oslovila s podobnou otázkou. Co tam dělám, proč tam jako jsem. A když jsem jí řekla, že hledám nic, tak řekla, že jsou se správně a že pravděpodobně jdu z Ponětovic, kde taky nic není, ne? No, takže moje poslední cesta vlastně vedla do těch prací, což je ta poslední obec, to je tady ta. To vás asi nepřekvapí, tam je taky dlouhá řada větrolamů, taky to jsou tam ty ulice prázdný. No a já jsem vlastně na základě těchto 3 vesnic sestavila moravský bermudský trojúhelník, kde uprostřed skutečně nic není. No a uvědomila jsem si, že tu normálnost bych mohla ukázat zmnožením, že právě to zmnožení je vidět. A vybrala jsem si tu vesnici, kterou jsem našla jako první, to byly Ponětovice. A občanům Ponětovic jsem rozdala tabulku, kde jsem se jich ptala, co obvykle dělají v sobotu. Tu sobotu jsem si vybrala proto, protože to byl podle mýho názoru nejdivnější den v týdnu, tím, že jsem pracovala s normálností a s divností, protože se ještě neskončilo s prací, nezačalo se s odpočinkem. A zeptala jsem se občanů, co obvykle v sobotu dělají. No a z těch 300 dotazů se mi vrátilo zhruba 220 a zjistila jsem, že všichni dělají totýž, ale každý to dělá v jiný čas. Zhruba mezi 6 a 8 hodinou vstávají, potom snídají, potom uklízí před domem, zametají, mezi 12 a 1 hodinou většinou vaří rajskou mačku s knedlíkem, což se ukázalo, že nejoblíbenější sobotní jídlo, teda aspoň v Ponětovicích. Potom buď jdou na návštěvu, nebo jdou na zahradu, nebo se dívají na televizi. Potom kolem 6. 7. hodiny večeří, potom jdou na pivo a večer mezi 23. a půlnocí většina té obce jde spát. No a já jsem se rozhodla na základě těch dotazníků, že se pokusím vlastně v rámci té svojí myšlenky tyhle disciplíny synchronizovat a vytvořila jsem akci režim dne,
Když jsem se snažila v sobotu 24. května v tom roce 2003 vlastně vytvořit seznam aktivit, pro který bych tu obec přesvědčila, aby je dělali společně. Já jsem samozřejmě původně těch aktivit bylo hodně, bylo jich asi 25, měla jsem tam i sprchování, snídaně, všechno možné. Postupně, když se ukázalo, že ta obec je strašně negativně naladěná, tak jsem je postupně škrtala. Tohle je jakoby ten poslední plán, který nakonec se realizoval. Ráno měli dostat všichni deník Rovnost. Nebylo to kvůli názvu, ale protože prostě většina lidí Rovnost tehdy odbírala, takže jsem ho jenom doplnila do těch zbývajících schránek. Potom ráno měli všichni v 7 hodin na nákup. Tam měli vlastně dostat nákup za 50 halířů, to ještě byly halíře. A já jsem se snažila vlastně jim do toho nákupu dát takový potravin, aby z nich mohli uvařit ten stejný oběd, takže tam měli rajčatový protlak, měli tam knedlíky a snažila jsem se jim vlastně jakoby dát potraviny, aby to zajistilo to, že budou moct konzumovat ten jeden den totéž. Tehdy v tom roce 2003 byla ještě taková jako příznivá doba v rámci sponzorských darů. Takže já jsem oslovila asi 5 firem na ty knedlíky, na rohlíky, na rajčatový protlak a na mlíko, aby mě dali sponzorský dar. A z těch 20 odpovědí jsem dostala asi 30 e-mailů nebo 40 a ozývalo se mě spousta firem, že to je super reklamní akce, že mě dají nějaký jako potraviny. Jo, takže vlastně ty lidi nakonec dostali neuvěřitelný nákup, kde byly věci, které jsem neplánovala. Byl tam cukr a sirup a byla tam Nutella, takové prostě věci, které já jsem původně vůbec neměla v plánu. No a nepředpokládala jsem, že by vlastně k něčemu by byly, ale on se si říkal, no tak když to chtějí dát, tak ať to dají, je to docela dobrý. A nečekala jsem samozřejmě, že tahle věc jako způsobí ten ze základních problémů, proč ty lidi se taky nechtěli zúčastnit, že měli strach, že budu natáčet, jak si jdou pro levné potraviny. V tom roce 2003 jsem navíc jakoby pomáhala svému budoucímu a teď už bývalému manželovi s realizací akce Český sen, kdy vlastně ta skupina lidí běžela pro ty levné potraviny. A já jsem s tím jeho projektem měla problém, teď jsem si říkala, no teď ty lidi si budou myslet, že toto stejný. Tak jsem vlastně musela dlouho ty lidi přesvědčovat, že tím myslím něco jiného a bylo to fakt problematický. A potom měli v 9 hodin otevřít okna, v 10 měli zametat, potom měli jezdit na kole po vesnici. A potom měli vařit rajskou omáčku s knedlíkem a ve 14 hodin se měli rozhodnout při organizovaném volnu, jestli půjdou na procházku, nebo půjdou na zahradu, nebo se budou dívat na televizi. A to se ukázalo jako nejproblematičtější aktivita, protože vlastně v té vesnici, kde se většina lidí už účastnila, tak řada najednou nevěděla, co si má vybrat. Tak za mnou chodili, jestli bych jim to nevybrala já, že neví, co z toho mají dělat. Což samozřejmě už u takovýchto věcí vůbec nemůžete předpokládat, že se vás někdo ptá, jestli mají na zahradu nebo se dívat na televizi, takže já jsem nic takového připraveného neměla. Ta věc byla daleko otevřenější, než na první pohled vypadá. V 5 hodin měli jít na pivo. To byla zase nejpřekvapivější akce, protože obec, která má vlastně 315 obyvatel, tak při zveřejnění toho, že pivo je za polovinu, měla asi 500 obyvatel při tom posezení na pivu. Ve 7:45 se měli dívat na zprávy, kdy jsem vlastně poskytla záznam Jihomoravskému večerníku, takže oni měli vidět sami sebe a v 10 hodin měli všichni zhasnout a měli jít spát. To se skutečně stalo, nicméně za 10 minut zase rozsvítilo, šli se podívat, jak to vypadá, když všichni zhasnou, anebo jak to vypadá, když jde celá vesnice jako spát. Takže samozřejmě ty disciplíny byly otevřeny, ale s touhletou jako věcí, já jsem přišla do té vesnice, kdy mě nejenom nikdo neznal, ale nikdo jako nevěděl ani, co to vlastně je, co tím myslím, jaký je ten můj záměr. Já jsem to nedokázala vysvětlit. Já jsem byla ve druháku jako na škole, Vladimír Kokola mi říkal, no to nikdo dělat nebude, to je nesmysl. Takže já jsem vlastně nevěděla vůbec, jak se s tím mám počít a začala jsem jakoby tou metodou těch svědků Jehovových obcházet dům po domu, což mi zůstalo dodnes, jakoby taková pracovní metoda, která mi pořád připadá, že je jakoby vlastně přínosná. Nicméně jakoby musíte vlastně v té realizaci být strašně rychlí. Ideálně tu vesnici, která má třeba do 1000 obyvatel, projít za jeden den, abyste stihli vlastně, abyste stihli tu vesnici obejít před těma, kteří s tím nesouhlasí, protože ty by vás mohli předběhnout a druhý den už by bylo pozdě, jako už by ten terén byl vlastně nějaký poškozený. Takže musíte být dost rychlí. No a s tímhletím vlastně jsem začala tu vesnici obcházet. Samozřejmě ty reakce byly jakoby ze začátku nejenom jakoby odtažitý od těch lidí, ale hlavně jakoby se neustále ptali, co tím myslím, proč to dělám, co to má jakoby přinést. Viděli zatím komunistickou akci Z, kdy se povinně jde zametat před dům, povinně se musí umývat okna, potom se musí vyzdobit nějakýma vlajkama. Vlastně někteří neustále v tom viděli nějakou negaci, že uvidí souseda, jak vedle nich zametá. A když jsem vlastně věšila plakáty, tak neustále do toho vpisovali nějaký reakce,
Tedy vidíte, prosíme důchodce, aby se nechovali jako děti a nelítali nám po vesnici na kolech. Já jsem vždycky v noci se snažila ty plakáty sundávat a pak jsem tam lepila zase další, aby to nikdo neviděl. Dnes mi to připadá jako vtipný, tehdy mi to moc vtipný to nepřipadalo. No a potom vlastně po těch desítkách přemlouvacích dopisů, návštěv, a mě vlastně starosta zavolala, už tam nechodím, že to dělat nechcou. Hromadně se na tom usnesla, ať už jakoby neobtěžuju. No a já jsem vlastně stála před tím, že tady jako v podstatě od září do dubna každý den chodím do vesnice. Někoho o něčem přesvědčuji, nikdo z nich to vlastně nechce dělat. A přemýšlela jsem nad tím, co může být tou chybou. Na nic se moc nepřišla, říkala jsem si, že ještě poslední varianta je, že bych to ukázala jako hru. Do té doby jsem to vlastně se snažila proto najít nějaký jiný formulace, co to vlastně je. A vytvořila jsem té hře pravidla. I přesto, že ty pravidla na jednu stranu vypadají absurdně, protože to je hra, v které nikdo nevyhrává ani neprohrává. Nikdo nemůže být vyhozen, všichni hráči začínají a končí ve stejnou dobu. Tak paradoxně jakoby tahle ta věc vlastně to zvrátila. Já jsem většinu obce, nebo vlastně všechny, ale přišla tam jako jenom část, pozvala na posezení na lavičky, to je takový jejich posezení a vlastně jsem se je snažila přesvědčit naposledy, jestli by si to nechtěli zahrát. No a nějaká paní mi tam říká, no to jste nám mohla říct na začátku, byste řekla, že to je hra, to by si zahrát klidně můžem, ne? A nějaký pán říká, proč jste to neřekla hned? Vy tady říkáte nějaký projekt, jako projekt, já jsem účastník projektu, ale jestli to je hra, to já klidně zametat půdu. Já jsem z toho byla úplně, jestli si říkáte, já tady chodím jakoby celý rok, pořád vám vykládám to samý a teďka řeknu, že to je hra, vy to najednou budete hrát. No to jste měla říct na začátku, vy jste byla neprůhledná celou dobu, jo, akce, co si vám představit, co to znamená akce, jako. To je hra, prostě si to půjdu zahrát, že? A teď jsem najednou viděla, že lidi, kteří celou dobu byli proti, neustále se trumfovali v tom, jakým způsobem to budou bojkotovat, že odjedou, když to někdo bude dělat, nebo že budou něco psát na silnici a tak dál. Tak najednou byli nadšený. Potom jeden z největších odpůrců, který jakoby neustále vysvětloval, proč to nejde, mi říká, podle mě je to super, já mám známy v elektrárnách, zasnem to večer naraz celý. A já říkám, já ani zasnou nepotřebuju, já potřebuji, abyste zajít postupně. A teď vlastně během jedné minuty se jakoby vlastně pojmenováním té věci jinak se všechno změnilo. To pro mě byla strašně důležitá věc obecně v té mojí práci, v rámci formulování těch věcí, že někdy se to opravdu vyplatí. Já myslím, že do téhle doby už to dávno všichni vzdali. Já jsem dost jakoby trpělivá, ale tohle bylo fakt strašně jakoby únavný. Navíc já jsem byla už ve fázi, kdy jsem s těma lidma nic moc dělat nechtěla, když oni se už byli nadšení, že teda zase jo, tak já už jsem si říkala, že ty to s ním musím nějak doklepat. Protože jsem pořád slyšela, že jsem nemožná, kde na to chodím, že pravděpodobně mám dost peněz, když se můžu věnovat nějakým nesmyslům. A pořád jsem slyšela jakoby negativní reakce, takže jsem vlastně si musela vypěstovat takovou jako sebeobranu, jak to jakoby vlastně ze sebe jakoby pustit a vůbec to nevnímat. No a potom ten samotný den si starosta té obce jakoby rozhodl, že se do toho zapojí takovým způsobem, že se zavřel vlastně na radnici a pustil ráno o 6 dechovku a nechali asi půl hodiny hrát. To když v sobotu v 6 hodin pustíte dechovku, tak se většina lidí opravdu jako naštve. Což já jsem samozřejmě taky neplánovala. Když to skončilo, tak on do toho rozhlasu vyhlásil, začíná akce režim dne, jdeme nakupovat. No a nikdo prostě nešel. On šel sám s tou průhlednou igelitkou a opravdu jako nikdo nešel. Já jsem myslela fakt, že buď jako ty lidi se zase znova naštvali kvůli té dechovce, nebo si to jako rozmysleli. Trvalo to minimálně 10 minut, než se rozhodli a vlastně do té akce postupně vstoupili. Mě nejvíc vlastně zajímalo při tom natáčení toho filmu, který jsem tam dělala, ten okamžik, kdy se ty lidi rozhodují, jestli do té akce vstoupí nebo nevstoupí. V okamžiku, kdy to začalo vypadat jako Spartakiáda, tak už jsem to většinou nenatáčela. Nejlepší mě připadal ten okamžik, kdy ty lidi stojí, když někdo vyleze ven tak se smetákem a vidí, že nikdo jiný nezametá, tak zase se vrátí a čekají, až teda vyleze někdo další. A to byla vlastně jako důležitá motivace. Proto natočit tyhle ty nejzajímavější okamžiky. Není to tak, že by tam že by ty disciplíny dělalo jenom tak málo lidí. A ten iniciační okamžik mi vlastně přišel nejzajímavější. Já zkusím přeskočit Moravský trojúhelník. A tato zároveň akce, myslím si, že pomohla k tomu, že se do těch ostatních akcí zapojilo ještě daleko víc lidí, protože ona vlastně vylezla paní, o které si všichni mysleli několik let, že je mrtvá. Ona bydlela
za tou obcí a vlastně rodina jí vozila nákup z města. Ona vůbec nikam nevyšla jakoby řadu let. A když ona vylezla po té ulici, tak vlastně všichni na té ulici stáli, koukali. Já jsem se, jestli něco stalo, tak jsem tam přišla. A říkám, něco se stalo, a oni říkají, no ona už nežije. Já říkám, jak nežije? No ona už nežije, ona nikam jako nechodí. A to způsobilo vlastně takový jakoby poprask, že si lidi mysleli, že takový překvapení máme jako na každou tu akci. Což samozřejmě to samozřejmě není možný. Jo. Tyhle věci se nedají plánovat. Stejně tak nám při těch jednotlivých disciplínách pořád jezdili auta podobných barev. Občas se mě někdo ptá, jako jak jsem tohle zařizovala. To samozřejmě nikdo nezařizuje, ty věci se tak prostě jako dějou. Já mám vždycky co dělat, abych vůbec synchronizovala ty jednotlivé věci a ten štáb a ty lidi vůbec nám ten, jako vůbec nechci ty detaily takhle organizovat. Stejně tak já jsem ani nevyhlašovala v rozhlase, začíná nakupování, začíná zametání, nechávala jsem to na těch konkrétních lidech, aby se rozhodovali, kdy do té věci vlastně vstoupí a jakým způsobem ji budou dělat. To, že někdo zametá jako metr čtvereční před barákem jako hodinu, to je jeho dobrovolné rozhodnutí. To takhle jako neznělo, zametejte hodinu dům. Jakoby znělo to tak, zametání. Jo. Já jsem kolikrát ty lidi obcházela a říkala jsem jim, proč to tady zametáte, to už máte zametený. Mě to tady baví jako se sousedama. A nebo říkám, tak zameťte sousedovi vlevo, no tomu já zametat rozhodně nebudu. Já říkám, no tak, ty mi to přišlo divný, já si říkám, na to video to vypadá, někdy bych je jako zmanipulovala, že mal furt zametají ten stejný úsek. A ten pán říká, no tak sousedům já rozhodně nic dělat, nebudu takhle zametat silnici. Tak zametel radši silnici před tím svým domem. To je ten typ potom v tom videu, který jako předstoupí. A ono opravdu to tak je, že čím dáte lidem vlastně větší svobodu, čím méně si připadají vlastně pod nějakým dohledem a čím jsou svobodnější, tak tím jako absurdněji potom ty činnosti vykonávají. Je to přesně naopak, jak to na první pohled vypadá. A jedno z těch pravidel znělo, že tu hru nesmí nikdo zkazit. Když tady občas někdo projede na kole, tak to jsou většinou lidi z vedlejších vesnic, kteří se přišli podívat, jak to vypadá. A potom tam máme ještě jednoho pána, který je nevidomý, který si blbě nastavil hodiny, takže dělá všechny disciplíny v hodinu později. Toho tam uvidíte, když jezdí děti na kolech, tak on teprve vytahuje smeták. Není to ten, že by to naschvál kazil, ale prostě on se to nastavil, tak jsem to tak nechal, já jsem si říkal, že to je půvabný, tak to tak nechám. A tady vidíte toho pána nahoře v tom modrým, ten furt jakoby trpělivě zametá jakoby ten chodník svůj. Toho, když tam vidíte za půl hodin, tak ho furt zametá, jako jo, vždycky jde nahoru a zase zametá jako zpátky. A to fakt nejsou jakoby ty pravidla. Nebo potom jsem se dětí ptala, jakoby vlastně, to vám ukážu, co bylo zajímavého ten den, a oni říkali, že museli jezdit furt na kole tam a zpátky. To samozřejmě není pravda, jako oni se mě ptali, kde je ta kamera, protože chtěli být na kameře. Já jsem řekla, kamera je v téhle ulici, tak oni furt jezdí na tu kameru tam a zpátky, ale to nebylo ode mě, protože si nemůžu představit, že bych i svoje vlastní děti přijímala k tomu, aby jezdí hodinu tam a zpátky. Jo. To je, nevím, jakože vždycky lidi mají představu, že se tohle dá jako zařídit, ale tak to prostě jakoby hold nefunguje. No a já vám ještě zkusím, protože nemáme moc času, tady vidíte, pan už vytáhl jako smeták, tady vzadu, tady vám zkusím ještě ukázat posazení na pivu, já jsem si původně plánovala, že to nebudu natáčet, ale já jsem byla tak fascinovaná, jak strašně moc lidí tam přišlo, jak mě neustále se vymlouvali, že mají berle a že mají malý děti a že nikdo nehlídá a ty, že jedou pryč na čundra, ty, že jedou tamhle a najednou prostě, jak to pivo bylo levnější, tak šli prostě všichni, i o těch berlích s těma kočárkama, prostě se stanem, aby tam stanovali až přes noc, tak jsem si potom rozhodla, že často aspoň natočím, protože to bylo z mýho pohledu to bylo jako neuvěřitelné. Pro člověka, který to místo jako nezná, tak mu to připadá jako standardní situace, že se celá obec sebere a jde na posezení na pivo. Ale to opravdu jako normální není. Takže já jsem se potom rozhodla, že udělám, kromě toho, že natočím ty jednotlivce, takže potom udělám i takový krátký rozhovor, abyste viděli, jakým způsobem o tom ty místní přemýšleli. Jen tak nestávají. No. Dělo se tady dneska něco, co se tady normálně nestává? No tak, že všichni zaraz jdou do obchodu. To se tady jen tak nestává, že všichni zaraz, tam všichni jsou v obchodě a je tam taková fronta. A rodiče tam taky byli v té frontě? Ne, tam jsem byl já. A přišlo ti to normální? Jo. Jo, přišlo? No. Přišlo mi to normální. A co se mi jde oběd? Rajskou. A vy? Mě taky rajskou. Tomáš tak knedlíkem. Aha, a co měl Tomáš? Tomášku, pojď sem. Úplně to stejný rajskou. Co jsi měl?
Rajskou? Ne. A není to divný, že jste všichni měli tři rajskou? Jo, je, ale to je jako... Co se to muselo? To se muselo? A kdo to přikázal? Babička. Mě to tá řekla babička. Mě taky tačka. A nevím proč. Miračku, pojď sem. Dělo se tady dneska něco divného? Ne. A co jsi měl k obědu? Co jsi měl k obědu? Já nevím. Ježíš, rajskou směl? Ne. A co jsi měl teda k obědu? Je to taková červená mlačka. Ne. A co jsi teda měl, Tomášku? Já nevím. Mireček. A co jsi teda měl? Já nevím. Měl sklepík. Ne. To neměla rajskou. Ty neměl rajskou? Já čím na moči. Už vím. Měl jsi rajskou? Ne, já jsem měl brambory. A máš teda rajskou? Máš? A proč jste ji neměli, když všichni ostatní měli rajskou omáčku? Protože moja mamka ho nemá ráda a moja sestra taky ne. Ale věděli jste, že má být dneska rajská? Aha. Prosím. Protože je dneska sobota. A ty bys si zdala rajskou, jo? Tak to je škoda, že jo? A co se dělo divného? No, tak myslím, že si narásí do obchodu. A ještě něco? A no, to ještě není na kole, jak se musí jezdit tam a zpátky. A ještě, že se musí mít stejný oběd. A co jste měli? Rajsko. A máš to rád? Jo, skvěle. A proč myslíš, že se to dělalo? Čemu myslíš, že to bylo? Že všichni dělají to stejně? To nevím, jestli je dneska nějaký den, že se dělá jenom nějaký jídlo? Nějaký... Myslíš, že to někomu něco přineslo? Že všichni jako dělají to stejný? No, tak rozptýlení. Rozptýlení? No, tak jako tady se nedělo dost dlouho nic zajímavého, to se tady zrovna se zajímavého dělo. No a myslíš si, že to normální, že všichni dělají to stejný? No, tak to normální není. No já jsem u nikoho v kuchyni nebyla, Mišo. Takže Bobby, já nevím, ale jestli to taky říkal a Martin to taky říkal. Ale vaše vnučka, je to vaše vnučka, ta říkala, že se tady něco divného dělo. No, to mi nevím. Co se tady dělo, Mišo? Mě všichni hrají skoro. Cože mají? Měli skoro rajskou. A jo, rajskou jsme měli, ano. A dobrou? No a přijde, to vám nepřijde divný, že všichni měli rajskou? No tak to já nevím. My jsme měli rajskou, ale jestli soused měl rajskou, já nevím. Takže jste měli rajskou. Protože to měli mít, ale já jsem u nich nebyl, já to nemůžu. My jsme se mu do rentiku nedívali. No ale jasně, ale myslíte si jako, že to normální, že všichni měli rajskou? Jo, není. Babi, když pořád není to normální. Není to normální. A proč myslíte, že to není normální? Protože každý má nějaký chutě a nějaký možnosti a podle těch se řídí. Takže i my jsme dřív mývali podstatně víc rajskou a dneska jsem si na ní velice pochutnal. Ale většinou už v této době nebývá rajska a dělá se koprová, protože je na poli kopr, nebo v zahrádce je kopr, dělá se koprová nebo pažitková omáčka spíš. Rajská omáčka je spíš takový zimní jídlo, protože se zavaří rajčata a potom se jí v zimě. Ale z mládí vím, že tady tyto hovězí masa a ty omáčky se dělávaly v sobotu. To je taková tradice, aspoň u nás to byla. A bylo to, někdy to byla, říkám, okurková, někdy to byla koprová, někdy to byla rajská máčka. Tak lidi se možná tak pobaví, jo, a sejdou, možná, že by tady všichni se nesešli, nebo nepřišlo v nás takový množství. Ano, kdybyste to neorganizovala, tak by tady byla maximálně třetina lidí, maximálně, ale. Tady teď odpověď. My bychom tady určitě nebyli. Jsme tady opravdu kvůli vám a kvůli té akci, kterou jste tady pořádali. No myšlenka byla perfektní, jako sjednotit dědinu v Ponětovicích, to se vám povedlo jako dneska. Protože tady lidi sjednotit, to je teda hodně těžký a vám se to povedlo dneska, protože jako to jako, aby někdo šel zametat do obchodu v 7 hodin někdo. Stalo se to dneska. Ano. No, pak jsem šla, že mu dalo 6 nakoupit. Za 10-6 vycházela z domu málem a já povídám, mamko, ale je za 10-6, ne za 10-7,
že jsi ještě lehnou na hodinu. Bylo to příjemný. Každé se usmívá. Jako takhle. No, každé se usmívá takhle, jo. Bylo to takový, ale bylo to jiný úplně. Jiná ta sobota jako takhle v tomto směru byla. Jo. Ne, že se všichni sešli a fakt to dodrželi jako takhle, že se usmívali takový, jako pohodový mě připadlí. Tak musela jsem zeptat, jestli se nešli. Tak to je jen taková krátká ukázka, abyste viděli, jak může vypadat obec, která jakoby celý rok říká, že to je k ničemu, že se to neúčastní, že v žádném případě to nemůže fungovat, že to je blbost, že budou všichni akorát naštvaní, když se uvidí vzájemně, že si budou ty věci porovnávat mezi sebou. Je to vlastně jako pro mě to bylo jako tehdy úplně jako neuvěřitelný. Nevěděla jsem úplně, jak se s tím počít, protože u toho posezení u piva mě začaly dávat otázky, kdy to bude příští rok, což já jsem samozřejmě neplánovala. Říkala jsem si v duchu, ježmar, doufám, že už sem nikdy nepůjdu, jo. To je opravdu jakoby, mě to vždycky trvá nějakou dobu, než to ze mě jako vyprchá. A já jsem si říkala, že už to hlavně skončí. A vůbec jsem neměla nic, žádný takový plány. Když mě potom volali z vedlejší vesnice, že by to chtěli taky, že tam taky nic není, tak jsem říkala, že si to udělají sami. Oni mi řekli, že to v žádném případě nezvládnou, že to prostě chce nějakou jako organizaci. Já jsem si říkala, jakou organizaci, prostě vyhlásíte zametání, že to je hrozně náročný. A potom mi začali volat vesnice vlastně z celé republiky, že se to dozvěděli, že taky nic nemají. Teď začali dokládat, jako, že skutečně nic nemají, že nemají ani ten obchod, jestli mám nějakou alternativu, kde dávat ty potraviny. Vlastně jako, já jsem si říkala, to je docela dobrá jakoby platforma, jak vlastně udělat akci, ke které nic nepotřebujete. Nicméně jakoby každý z těch lidí mi řekl, že to nedokáže zorganizovat. Myslím si, že se to nakonec skutečně jako nikomu nepovedlo, nebo o tom nevím, protože vždycky trvali na tom, ať tam přijedu a snažím se tu věc jakoby udělat sama. Dokonce v těch Ponětovicích se to dostalo do kroniky. Myslím si, že s bitvou Slavkové je to jediná událost, která tam je v té kronice, i přesto, že to bylo celou dobu pod takovou negací. Ale pro mě to byla vlastně jako jedna z těch nejdůležitějších věcí, vlastně ještě na škole, když jsem byla ve třetí, jako nikdo mě jako neradil, jak to mám dělat, která zároveň jakoby nastartovala jakoby u mě tu dlouhodobou trpělivost, kterou jsem jakoby potom rozvinula tak daleko, že jsem schopná na jednom místě i pod velkou kritikou pracovat třeba 5 let. Občas se mě někdo ptá, jestli je nějaký projekt nebo nějaká akce, která byla hodně jako neúspěšná. Neúspěšná v rámci toho, že se vlastně nikdo třeba nezúčastnil nebo nechtěl se účastnit. A já jsem vlastně žádnou takovou neudělala, ne proto, že by ty věci byly tak dobrý, ale protože jsem fakt jakoby trpělivá a na některém tom místě jsem třeba fakt 6 let, dokud se to nepodaří jakoby udělat, protože jsem o tom jak o té věci přesvědčená. Takže spíš jako mě to motivovalo i v tomhle tom jakoby vydržet a vlastně se pokusit spíš jakoby změnit vnímání těch lidí, než změnit samotnou tu věc. No a jedna jakoby ta linie té mojí tvorby se týká jakoby komunit, jejich čísla se postupně nejenom zvětšovaly, ale změnily se i ty místa. Já jsem původně plánovala, nebo původně jsem pracovala jenom teda v České republice, později mě začaly zvát jakoby hodně místa ze zahraničí, nebyly to umělecké instituce, ale často to byly celý města a starostové, vlastně z měst, který mají nějaký problémy nebo z periferií a další a vedle téhle linie potom byla ta moje osobní, kterou jsem taky původně neplánovala, že s ní budou pracovat, ale moji rodiče vlastně jakoby vždycky, když nastane v naší rodině nějaký problém, tak měli pocit, že já ho nějak jako vyřeším, když furt někde něco jako řeším. Takže jedna z těch prvních věcí, která vlastně jakoby byla trochu jakoby požadavek od mých rodičů, byla akce s mou babičkou, která jakoby byla známá, protože jsme vlastně za ní dostali tu cenu. A vlastně jakoby často to lidi překrucovali, že neumím moc kreslit, takže to za mě musela nakreslit babička, takovýhle jako nesmyslný články. A samozřejmě jakoby ta akce spočívala úplně v něčem jiným. A moje babička se vlastně v roce 2004 odchodem do důchodu rozhodla, že končí veškerá aktivita. Ale hlas se většinu času trávila je vlastně z posteli se psem. Dotáhla to tak daleko, že přestala vlastně chodit i na nákup, ten pes chodil oknem do bytu, přece nechtěl otvírat okno, většinu dne se dívala jenom na jeden kanál v televizi, protože mi říkala, že to má hnedka z kraje, to tlačítko. No a když to došlo tak daleko, že na většinu našich otázek nám začala říkat, je to jedno, tak moje mamka říkala, prostě jak něco vymyslí s bábou dole, ne, furt něco děláš, prostě my nevíme, co tady máme dělat. A přiznám se, že mě to vlastně jako nešlo. A my bydlíme v jednom domě na kraji Líšně u lesa, takže vlastně moje matka byla donucená k tomu se vlastně o babičku starat. I přesto, že moje babička vlastně byla zdravá, tak když celý den ležela hladem a večer zavolala, že už je špatně, tak mamka ji prostě musela jako uvařit. No a moje rodiče se kvůli tomu často jako hádali.
A tak jsem se jako o něco snažila, ale moc se mi to jako by ty první měsíce nedařilo. Říkala jsem si původně, že bych se k babičce mohla nastěhovat, mohla bych vlastně dělat tu stejnou činnost jako ona, že bych tam ležela, ona by třeba, jsem si říkala, že by mu napadlo, že by se o mě mohla starat. Ale samozřejmě nic k něčemu nedošlo, přesně tam ležela, ona říkala, taky máš hlad, já taky. Tím to skončilo, nebo jsem jí tam přivedla kamarádky, které seděly ve vedlejší místnosti a jsem říkala, babi, máš tady kámošky, nechceš jim něco nabídnout? A ona říká, no když nic nemám, nemůžu nic nabídnout. Takže vlastně řada těch pokusů byla jako moc dost neúspěšná. Rozhodně to není tak, že bych hnedka na něco osvítila, něco bych přišla. A já jsem to v určité fázi už přestala řešit. Řekla jsem si, že to nemá jako cenu. A vlastně jsem potřebovala do školy vědět, jak vypadal jeden nástroj, který se prodával za komunismu, a ptala jsem se mýho otce. A můj otec říká, zeptej se babičky, ona pracovala v železářství. No a moje babička pracovala 33 let v železářství v sekci nástrojů. A teda ten obchod se původně jmenoval Velký obchod se zbožím široké potřeby. Tak se jmenoval původně, ona pracovala v železářství. No a já jsem jednou u oběda se jí zeptala, jak ten nástroj vypadal. Já nevím už přesně, co to bylo. A ona říká, přines mi papír a tušku. No a i přesto, že moje babička vlastně nikdy nekreslila, tak okamžitě nakresla ten předmět ve 4 různých velikostech, včetně cen. No a já jsem, to teda není ten předmět. A já jsem se jí ptala, já jsem jí říkala, to nemusíš kreslit ve 4 velikostech, to mě jedno, to mi stačí jednou. A ona mi říkala, no to není jedno, má 4 různé velikosti, má 4 různé ceny. A to bylo vlastně poprvé po několika měsících, kdy ona o nějaké věci řekla, že není jedno. Jinak vo všech věcech říkala, že jsou jedno. No a mě napadlo, že možná tohle je návod, jak vlastně z té letargie vytáhnout, že bych se mohla pokusit ty obrazně do té práce zpátky vrátit a mohli bychom ten obchod jako zrekonstruovat. No a zeptala jsem se jí, kolik se toho zboží pamatuje. A ona mi říká, já jsem pracovala 33 let, pamatuju si všecko. Já říkám, no a kolik toho je? A ona říká, je to 650 druhů zboží a ještě tam jsou jakoby nějaký dodatky a jsou to 3 sekce, je to kuchyňka, kování a armatury. A já říkám, no nemohla bys to jako nakreslit všechno? Ona říká, no v žádném případě. Takže já jsem musela ještě přijít jako na metodu, to si vždycky myslí, když někdo vidí z dálky ten můj projekt, tak si vždycky představí nějakou jako takovou pohádku, já tomu říkám tekoucí dobro, jak ta vnučka přijde za tou babičku a potom šťastně kreslí jako ty 3 roky. Tak to teda skutečně opravdu není. Moje babička nic dělat samozřejmě nechtěla a já jsem musela přijít jako na způsob, jak by ji to bavilo, nebo jak by nás vůbec jako společně bavilo to dělat. Nakonec jsem přišla jakoby na takovou metodu, že vlastně babičku to kreslení bavilo v okamžiku, kdy jsem na ně vlastně o něčem ideálně zajímavý nepřetržitě mluvila. Možná máte jako pocit, když mě slyšíte, že to není problém, nicméně když to děláte 3 roky, tak je to jako na palici. Navíc jako nikdo mě v té roli nechtěl zastoupit, takže když jsem odjel pryč, tak moji rodiče hnedka říkali, zapomeň na to, že budeme s babou kreslit. Jako. Nikdo vlastně nechtěl, když já jsem šla na záchod, tak ona už byla v posteli. Jo. Takže vlastně veškeré ty 3 hodiny, 4 hodiny denně kreslení spočívaly v neustálém mluvení a povzbuzování toho, že něco udělá. A tohle je ukázka jakoby toho prvního ceníku, který babička dala dohromady. My jsme v dětství jako s oběma dvěma babičkama, s kterými já jsem později pracovala, měli takový trochu komplikovaný vztah, protože oni se nám moc nevěnovali. Já jsem teprve v dospělosti zjistila, že žádnou z nich vlastně pořádně neznám. A i tuhle tu babičku vlastně já jsem se díky těm věcem k ním vůbec jako dostávala. Jediných pár věcí, které si z ní pamatuju, že moje babička mi celý dětství říkala i mé sestře, že nejhorší, co se nám v životě může stát, je sex. Ještě jsem tehdy vůbec nechápala, co ti myslí. Oni měli s mým dědou hrozně komplikovaný vztah a já jsem prostě teprve v dospělosti jsem to pochopila, nicméně jsem to jako neřešila. A teprve, když ona začala kreslit ten velký obchod a když jsme ho poprvé vlastně vystavili, tak tam se mnou přišel nějaký psycholog a říká, nezdá se vám, že ty... Říká, co dělá babička? Já říkám, no babička byla skutečně jako prodavačka. Ona říká, nezdá se vám, že to jsou všechno sexuální pomůcky nebo to jsou mučící nástroje? Já říkám, to se mi nezdá. No a protože taky to je i z toho důvodu, že babička je jediný amatér na světě, kterýmu se strašně líbilo to, co kreslí. Takže všecko, co nakreslila, tak řekla, to je jak živý, nezdá se ti? My jsme nikdy s babičkou neřešili, že bychom něco opakovali nebo by si to předkreslovala, to vůbec nehrozilo. A já vám teď ukážu ty předměty, no samozřejmě to skutečně tak vypadá. A když vám to neřeknu, jak vás to nenapadne, ale ten psycholog to se mnou tak rozebral, že já už je teďka vidím úplně všude, jo. Tohle jsou kulatý dláta. Já jsem potom si říkala, že jsem začala být už úplně vyšinutá, že to vidím úplně pod vším a on mi říká, no tak se zkuste na to podívat z téhle strany, z téhle. A čím víc jsme ten obchod vlastně kreslili, dělali jsme to 3 roky, tak tím víc jsem se na to vlastně dívala bohužel touhle optikou, i když jsem nechtěla, jo. Tohle jsou třeba vibrační dláta. Mě prostě fascinovalo to,
I že babička vlastně byla schopná ty jednotlivé předměty kreslit, že si skutečně dala práci s tím, že žádná ta velikost nesmí chybět. My když jsme v tom roce 2005 tam odjeli do Prahy vlastně do městské knihovny, kde to bylo vystavené, tak jsme tam vlastně s babičkou seděli. To si pamatuju, ona tam něco kreslila, tam byl takový jako starý pán, který si furt něco zapisoval do nějakého deníčku. A přišel za náma a říkal, vy jste autorka? A babička říkala, jo, jo, jo. A on vytáhl ten deníček a říká, kurva, kde to všechno bylo? Já jsem to zháněl za komunistů, nebylo tohle, tohle, tohle. Teď vytáhl deníček, tam měl sepsaný prostě desítky různých předmětů, které nebyly. Babička si to vzala, říká, jo, tohle bylo pod pultem, tohle taky, to se nedalo sehnat. A prostě to tam začali hodinu řešit. A on byl úplně jako nepříčetný, říká, tohle je Hornbach, tohle není žádný komunistický železářství. Začali se tam jako dohadovat. A potom opravdu spolu jakoby probírali položku po položce celý. Já jsem tehdy měla nakreslenýho asi 176 položek, takže toho nebylo zase tak moc k tomu celkovému počtu, ale seděli tam spolu asi 2 nebo 3 hodiny a opravdu to probírali, kde se to dalo sehnat. On trval na tom, že mu to má jako doložit. A babička říká, tohle celý od roku toho do roku toho bylo pod pultem, tohle taky ne, tohle chybělo, tohle se jenom jako prezentovalo, ale ve skutečnosti to nebylo k sehnání. A opravdu se všechny ty věci pamatovalo. Já když jsem to potom kontrolovala podle skutečných jako cenníků, tak těch chyb tam moc neudělala. Místo teda kalkulačky dala mobil, ten teda neexistoval. A potom na konci v tom roce 2007, krátce před smrtí, začala kreslit dopravní prostředky, jak kdyby někam chtěla odejít. A když jsem se jí ptala, co to jako je, tak mě řekla, že to byla výzdoba její kanceláře, což jakoby byl nějaký traktor a jeřáb a lanovka. A tohle jsou teda ukázky těch jednotlivých, já se zkusím vám ukázat. Někdy se ty věci začaly tak jako proměňovat, že já jsem se jí ptala vlastně, co na tom obrázku je. Já zkusím, možná to budu mít v anglické verzi webu. Tam mám jako některých obrázků víc. Přitom zahraniční publikum chce občas jakoby jiný obrázky tady. Jo. Tohle je můj oblíbený, to jsou kombinační kleště. Když ona takových obrázků má jako spoustu, když to nakreslila, tak já jsem se jí ptala, říkám, jak tohle myslíš? A ona říká, to je úplně živý, to vezmeš, zmáčkneš a stříháš. A já říkám, aha, jo, že opravdu jakoby, už jsem se nikdy s nikým takovým nesetkala, vždycky každý říká i na vesnicích, i děti, i seniori, vždycky, jak je to hrozný, že oni jenom mějí kreslit a teď vždycky jakoby dělají hrozný scény, když po nich něco chci. A babička prostě jako vždycky suverénně to vzala. Říká, zapomeň na to, že budu něco překreslovat. Jo. A vždycky, když to dodělala, tak říká, jsou fakt dobrá. Jo, že nikdy jsme jakoby tyhle ty věci neřešili, jak se mě občas někdo ptá. Přitom tohle je docela velký formát. Ten formát má skoro 70x50. Nejsou to nějaký těrný obrázky. A je to vlastně na to, že babička nikdy nekreslila. Tak je to vlastně jakoby překvapující věc. A později, když babička vlastně postupně ten obchod kreslila, tak asi 2 měsíce, než zemřela, tak začala ty věci kreslit všechny z půdorysu. To je taky vlastně hrozně zajímavá věc, že se jí ta optika změnila, kdyby se na ten obchod vznesla a chtěla někam odejít, což já jsem samozřejmě nepředpokládala, že potom umře, ale ptala jsem se jí, proč ty věci kreslí najednou z půdorysu. A ona se toho vůbec nevšimla. Ona říká, to kreslím pořád stejně, jako říká, tady máš kola. Já říkám, to nejsou kola. Ona říká, no to jsou kola z vrchu. Já říkám, a proč to kreslíš z vrchu? Jakže ona vlastně vůbec si neuvědomila, že ty věci vlastně jakoby kreslí z jiné perspektivy. No a vlastně v tom roce, vlastně ty 3 roky jsme tohleto kreslili 4 hodiny vlastně každý den. No a moje mamka říká, když už jsi doma, tak udělej něco i ráno. Takhle babička prostě celý dopoledne leží. No tak když už jsem byla doma, tak jsem vlastně vypracovala jakoby těch věcí víc. Ráno jsme dělali cvičení, na co to je. To jsem se taky původně nemyslela, že bych někde ukazovala. Já jsem tehdy vůbec nemyslela, že by to byla nějaká věc k předvádění. Proto většina těch materiálů je na špatných papírech, je to blbýma fixkama, většina zežloutla. Občas mě ty muzea říkají, proč to dělám na takových hnusných jako vixlajvantech. Já jsem jako nepředpokládala, že to je nějaká věc do galerie. A používala jsem to jakoby věc, která by měla nějak pomoct. Většinou je to oboustranně. Tady jsem se jí ptala, na co jsou různé věci na světě. To byla taková jednoduchá rozcvička, kdy jsem jí každý den dala jedno písmeno a dala jsem jí vlastně jakoby slova a ona na to měla odpovědět. Na tom je zajímavé, že ze všech 1000 věcí, na které jsem se jí zeptala, je všechno na něco, jenom ona sama je vlastně na nic. Docela dobře to ukazuje to její způsob myšlení. Tady se jí ptám, na co je bok, ona napíše, že na druhý bok. To je to, jak ona pořád ležela v posteli. Když jsem se jí zeptala, co je blondýnka, tak ona napsala na hlavu, tak jsem si říkala, že má dobrý smysl pro humor a ona říká, nechápu, jaký humor, ona říká, já tím myslím sebe, jak pořád ležím.
Jako, a já říkám, aha, tak já jsem vlastně některé věci nepochopila. Další zajímavá věc, kterou jsem tam jakoby našla, že vlastně všechny města, které jsem uvedla, jsou na Žití, jenom Brno, kde my bydlíme, na výrobu traktoru. Tak jsem se jí ptala, vlastně, co tím myslíš? Jasně, spousta těch věcí, já jsem spoustu těch věcí dělala jenom intuitivně a nepředpokládala jsem, že z nich něco bude. A potom jsme dělali, potom měla hodinu volno nebo dvě, a potom jsme dělali cvičení jednou denně před jídlem, což je série několika tisíc dotazníků, který jsem stihla do roku 2007 udělat, kdy vlastně doktorka říkala, že nestačí, aby babička kreslila, ale musí taky trochu přemýšlet a ideálně s náma nějak mluvit. Tak já jsem se snažila přijít na to, jak bych ji motivovala k tomu, aby vlastně o něčem se s náma bavila. A většinou u jídla ona buď mlčela, nebo říkala, že to je jedno. A tak mě napadlo, že vypracuju dotazníky, kdy se jí zeptám na různé věci a dokud na ty věci neodpoví, tak my nezačneme obědvat. No a začala jsem prostě jako vlastně jednoduchýma věcma, když jsem se jí ptala, kolik je roků, jak se jmenuje její pes. No a vzhledem k tomu, že to nemělo moc velký výsledky, ona většinou to vyplnila, mě řekla, že chce jíst, tak jsem začala jakoby dávat otázky, které nedávaly smysl a ty většinou fungovaly. Takže jsem se jí třeba zeptala, proč má den třeba 30 hodin a ona řekla, no to je nějaká blbost, tady máš nějakou chybu, den má, počkej, 23 a začala u toho přemýšlet. Takže mě napadlo, že půjdu trošku jiným způsobem, že se pokusím vytvářet otázky, které smysl nedávají. Takže když si potom prohlížíte jakoby ty dotazníky, tak máte pocit, že to jsou úplně nesmyslné otázky a ona na ně docela chytře odpovídá. A v tom byl záměr. Tady se mi dala nakreslit někomu dopis, ona napsala tomu svým psovi. Postupně se samozřejmě ty dotazníky jako měnily a když babička vlastně krátce před smrtí odešla do nemocnice, tak já jsem vlastně s tím přestala. Moje mamka řekla, že konec, že končíme, mi řekla, že prostě je to nevhodný, že do nemocnice něco nosit nebudu. No takže prostě já jsem to uzavřela. No ale potom, když jsme vlastně přišli za babičkou do nemocnice, tak tam stála sestra na chodbě a říká, máte dotazníky? A moje mamka říká, jaký dotazníky? A ona říká, vaše babička chce furt nějaký dotazníky, televizu nemáme, časopisy číst nechce. A takže vlastně ještě navíc vzbudila prostě vlastně touhu těch svých jakoby těch lidí na tom pokoji, že všichni chtěli ty dotazníky, tak jsem se rozhodla, že to budu dělat s celým tím pokojem. Ty dotazníky, které jsem jako vypracovala, ty jsme tam dělali 2 měsíce, jsou už jakoby hodně jednoduchý, protože v té posteli se nedá moc jakoby psát a ani moc kreslit, takže většinou byly jako na nějaký vybarvování, nebo to bylo dokreslování, nebo třeba, že jste dopsali jenom slovo, co na tom obrázku je. A tohle je obrázek, který vznikl den před smrtí, kde já jsem jí jakoby se zeptala, na co bude tenhle ten černý kolečko. Ona byla v docela dobrým rozpoložení a místo toho, aby tomu něco dokreslila, tak vlastně nakreslila, že bude ubývat. Tohle je věc, která následovala potom, kdy jsem se jí ptala, která věc sem nesedí. Ty věci vlastně vypadaly takhle jakoby jednoduše. Vidíte, že nemají moc žádnou velkou estetiku. To prostě mě to vždycky připadá, že to není moc jako důležitý a že je důležité, abych toho udělal co nejvíc a co nejrychleji, protože v ten daný okamžik na tohle moc není čas. No a vlastně tohle to jsme dělali s babičkou vlastně až do té doby, než zemřela v té nemocnici a potom jsme se teda rozhodli s rodiči, že ten její byt, když zemřela, vyklidíme. To já jsem nepředpokládal, že by vlastně ten projekt mohl nějak trošku pokračovat, ale ten pes vlastně začal takovým způsobem tesknit, že přestal jako žrát a neustále jako vil, takže my jsme nemohli moc nahoře spát. A já jsem si jednou uvědomila, že moje babička vlastně celou noc svítila, takže možná ten pes je ve stresu z toho, že jsme ten byt zhasnuli a že samozřejmě venku. Tak jsem se pokusila jakoby ten byt vrátit do původního stavu, zkusila jsem tomu psovi rozsvítit, zkusila jsem jí pustit televizi, zkusila jsem pustit rádio. No a když jsem viděla, že to jakoby opravdu začalo fungovat, i ty moji rodiče, tak jsem vlastně, že to vlastně ta rekonstrukce těch činností té babičky, ten pes se začal chovat tak, jako kdyby ta babička se měla vrátit. Tak i přesto, že ty rodiče měli pocit, že ten nesmysl, tak to začali se mnou vlastně jakoby dodržovat. A na tu babičku jsme si vlastně hráli až do roku 2010, trvalo to 3 roky. Já jsem to nesměla nikde moc zveřejňovat, protože moji rodiče za to styděli. Vždycky říkali, že to je jediný pes, který má dvoupokoják. Když nám přišla nějaká návštěva, tak vždycky zareglovali v okna, aby se to náhodou někdo nedozvěděl. A já jsem slíbila, že to ukážu, až teda ten pes zemře v tom roce 2010. A já jsem na tom nevěděla nic, jako, co by bylo hroznýho, ale samozřejmě já jsem vrátila zpátky ty peřiny, babičiny. Chtěla jsem, aby ten pes jako bydlel v tom bytě. A v tom filmu, který jsem z toho natočila, je hrozně dobře vidět, jak ten pes se vlastně jako chová. Ten bohužel není moc
prostor něco pouštět, protože je to dlouhý a je potřeba vidět, jak ten pes změnil ten způsob toho chování. On se mě občas někdo ptá, jako jestli bych dal nějaký návod někomu, když třeba nemá speciální byt, nebo babička, že chce dělat něco s babičkou a ta babička zrovna nekreslí, nebo kreslí a neví, co má kreslit. Ono samozřejmě, já to vždycky jako se snažím vyřešit pro to konkrétní místo a pro tu konkrétní osobu. Ne vždycky ty principy samozřejmě jsou platný, můžou fungovat jako všude. To já ani netvrdím, ale vlastně v těch místech, i když vypadají absurdně, tak samozřejmě fungují, jinak bych to nedělala. A vždycky večer, když k nám někdo přišel, tak samozřejmě se svítilo ve všech třech patrech i u Aidy. To taky moji rodiče špatně nesli, vždycky jsme museli rychle zasnout, aby prostě nikdo nezjistil, že dole, vždycky říkali, kdo dole bydlí mých rodičů, takže jsme vždycky museli pozhasínat, aby na to nikdo nepřišel. No a já jsem vlastně měla pocit, že tehdy teprve vlastně jakoby ten projekt skončil. Nicméně moje druhá babička začala jako žárlit na tu první babičku, že vlastně vůbec nic nedělala, ale přitom je jako známá, to byla teda její interpretace té známosti, že teďka se furt všichni ptají, co ta babička nakreslila, tak jestli ještě bych nemohla něco udělat s ní. Jenomže já za prvý jakoby jsem vždycky dost stresovaná z těchto těch úkolů a nevěděla jsem vůbec, co s tou druhou babičkou mám dělat. Takže jsem mi řekla, že bohužel, že žádný nápad jako nemám. Nicméně jakoby je pravda, jak jsem řekla na začátku, že s těma oběma dvěma babičkama já jsem měla dost podobný problém. U té první sice toho dělala málo a ta druhá toho zase dělala strašně moc. Moje babička byla vždycky, ta druhá byla hrozně pracovitá, byla s dědou v komunistické straně, byla vždycky hrozně aktivní, k nám chodili jenom na Vánoce jednou za rok, takže já jsem ji jako moc neznala. A ta situace se začala trošku měnit až v roce 2009, kdy se mi narodila vlastně první dcera. A moje babička k nám přišla na návštěvu a měla asi v jednom roce, když bylo dceři jeden rok, taky hlídala chvilku. No a já jsem jí řekla, já jsem byla ve vedlejší místnosti a řekla jsem babičce, jestli by mohla prostě mojí dceři říkat nějakou pohádku, že si na chvilku odskočím. No a ona začala prostě kombinovat nějaký tři druhy pohádek, které nedávaly vůbec smysl. Já jsem si říkala, co jí to jako vykládá, tak jsem za ní přišla, říkám, ty říkáš pohádky, které nedávají smysl, říkají něco, co smysl dává. Ona říká, já už to nepamatuju. Tak se mi říká, tak řekni něco o svém životě, vyprávěj třeba o svém dětství. Ona říkala, já jsem nic nezažila. Já říkám, no tak něco ze svého života, třeba o dědovi, ona, to jsem taky jako nic moc nezažila. Já říkám, no tak třeba kde jste byli, my jsme nikde nebyli. Já říkám, aha, no a tak jsem si říkala, že možná to je jakoby docela dobrá věc, že bych ji mohla přimět k tomu, aby udělala knížku o svém životě pro tu mou dceru. A bylo to teda jakoby nesmírně náročný, ta knížka jakoby měla vzniknout k Juliným 6. narozeninám, vznikla k 10., trvalo to 10 let, babička ji dokončila vlastně 3 měsíce, než zemřela loni. A ta knížka vlastně je hrozně zajímavá v tom, že nejenom, jakže tam napsala o tom svém osobním životě, ale hlavně proto, že ona, moje babička má pocit, že v roce 89 se to jakoby zhroutilo a teď je to všechno daleko horší. Takže takhle vlastně o tom svém životě taky vypráví. Vypráví, porovnává tam dobu před revolucí a po revoluci, kdy se zazvonil klíčema a do naší republiky vtrhlo spousta nakažlivých nemocí. A vlastně jakoby ty dějiny jsou ukázány úplně naopak, než se píše v učebnicích dějepisu. Nicméně jako vypráví tam o svém životě, dává tam rady Julii o tom, jak si má hledat kamarády, jak si má najít partnera, co má vlastně v tom partnerství dělat. A tohle je vlastně jakoby tady ukázka toho porovnávání, nevím, kolik tady mám jakoby ukázek toho obchodu před revoluci a po revoluci, kdy ona tam spoustu těch věcí vlastně porovnává. Nicméně jakoby, když babička zemřela a ten její byt se vlastně jakoby vyklidil, té druhé, tak je to vlastně ta nejdůležitější nebo ta hlavní věc, která po ní zbyla. Mě vlastně i během téhle věci, to je strašně zvláštní věc, že přestože něco jakoby udělám, co funguje, tak i přesto, když dělám něco dalšího, tak od začátku mi zase znova všichni říká, že to nemá žádný smysl, že to nikdo neocení, že to nikoho nebude zajímat. A opravdu je to jediná věc, která po ní skutečně zbyla, která se jako šíří. Lidi si, celá rodina si ji čte, celá rodina si ji předává. My jsme vlastně ještě stihli před tou její smrtí vlastně zrekonstruovat částečně ten její byt v jedné výstavě, kam ona přijela, snažila se vlastně pomocí těch kreseb to zrekonstruovat. Ale je to zrovna jako jedna z věcí, která je přenosná, kterou já bych doporučila vlastně úplně každé rodině. A mě motivovala v tom, že jsem se rozhodla, že vlastně pro svou dceru vytvořím
sérii učebnic, kterou napíše každý z těch členů mojí rodiny. Každý vlastně by měl vytvořit učebnici o tom, v čem si myslí, že je lepší než jako škola, nebo co ta škola neřekne. Takže můj manžel dělá učebnici matematiky, která se jmenuje Neřeš to, o věcech, které se buď nedají vyřešit, nebo je lepší vůbec neřešit. Každý z těch členů vlastně vytváří nějakou takovou nestandardní učebnici. A pro mě, já neříkám, že to je alternativní škola, to vůbec nemá, je to chodí do normální, ale myslím si, že zrovna tohle je na rozdíl od té první babičky a věc, která se dá jakoby přenést, je vlastně na první pohled jednoduchá a z mýho pohledu má vlastně velký smysl takovýhle věci dělat. No a já bych se vrátila jakoby zpátky k těm projektům. Já teďka zkusím v rychlosti ukázat věci, které jsem dělala na trošku jiných místech, třeba v zahraničí, abyste viděli jakoby pro porovnání, jak to může fungovat jinde. Někdy vlastně je to tak, že to místo, že ty lidi mě vlastně pozvou buď do Černobylu nebo do Silicon Valley, do míst, kam já bych sama nepřijela, protože ty místa jsou tak strašně rozdílný, že mě by to samozřejmě nenapadlo tam jet, anebo mě to zas tak neláká, protože mě většinou láká ta střední třída. Mám pocit, že s bezdomovcama a se seniorama vlastně v domově důchodců a tak dál pracuje jakoby velká skupina lidí a že v tomhle jsem já vlastně nějak zastupitelná. Takže mě vlastně jakoby fascinuje ta velká skupina, která volí Miloše Zemana. To je prostě moje cílovka a vždycky si říkám, že je strašně důležitý vlastně pracovat s touhletou jako skupinou a na to já se v těch svých věcech zaměřuju. A myslím si, že vlastně jet jako do Silicon Valley není moje jakoby cesta, není to můj cíl, ale říkám si vždycky, když na takový místa jedu, že by mě to mohlo pomoct v realizaci těch ostatních věcí. Tak tohle je jen taková jakoby krátká ukázka Silicon Valley, což je, kam mě pozvala SF Moma v San Francisku, která si vlastně dala za úkol v jednom takovém obrovském projektu, pozvala do něho 6 umělců ze světa. Dala si vlastně plán, že zjistí, kdo v tom Silicon Valley vlastně bydlí. Ta oblast se vlastně tím, že tam vznikl Google, obrovsky jako za 20 let změnila. A vlastně to osazenstvo nebo ty obyvatelé se tak strašně radikálně vyměnili, že oni vlastně neví vůbec, kdo tam bydlí. A cílem bylo vlastně to zjistit. Já jsem teda byla nakonec jediný autor, který se o to skutečně pokusil, protože k těm lidem je nesmírně těžký se dostat. Vlastně to, já bych řekla, že to vlastně jako skoro nejde. A proto to všichni ostatní vzdali, buď to město jenom vyfotili, nebo něco udělali nějaké instalace ve veřejném prostoru. Já, aby se to podařilo, tak jsem se tam musela vlastně na 3/4 roku přestěhovat. Musela jsem se SF Momou najít způsob, jak tam bydlet, protože tam nejsou žádný hotely, takže se ideálně k nějakému boháči vlastně nastěhovat. A takhle vlastně vypadají ty baráky. Je to vlastně, jsou to obrovský sídla, kolem kterých jsou vlastně velký pozemky. Kolem každého pozemku je vysoký plot. Nejsou tam nikde vlastně nějaký centra, kde byste mohli ty lidi vlastně potkat společně. Buď to jsou nějaký uzavřený kluby, kam vlastně nikdo nemůže. Nejsou tam vlastně žádný chodníky, kde byste někoho potkali na ulici. Skoro v každé ulici je tahle ta značka, což znamená v překladu, že když vám připadá nějaká podezřelá osoba na ulici, tak na ní máte zavolat policajty. Což jakoby ta podezřelá osoba je podle mě ten, kdo chodí pěšky. Protože já nemám řidičák, takže já jsem neustále mě nějaký fízl kontroloval v každé ulici. Já jsem furt vysvětloval, že auto nemám. A oni, to prostě bylo, jak kdybych neměla ruce. Jo? Oni říkají, každý má auto. Já říkám, já ale auto nemám. A oni říkají, tyhle ty značky znamenají, že nikdo nechce, aby se tady chodil pěšky, rozumíte tomu? Takže tady prostě nechoďte pěšky. A zároveň to byl teda pro mě první veřejný prostor, který já jsem viděla ve svém životě, o kterém si lidi myslí, že je vlastně jejich. Jo? Že oni, většinou v Česku je to tak, že když něco patří všem, tak mají všichni pocit, že to nepatří jako nikomu. A tadyhle vlastně zase se o to handrkovali. Říkají, to je naše silnice, půlka je pravé strany, půlka je levé strany. Vaše není nic, mě říkají ty lidi, když jsem tam jako procházela. Takže já jsem z toho jakoby ze začátku byla rozpačitá, jak já vůbec můžu někoho najít, když tam nesmím chodit, nesmím se s nikým jako bavit. A později jsem zjistila, že jediný způsob, jak kontaktovat tyhle ty nejbohatší lidi na světě, což skutečně tam takový bydlí, někteří jsou skutečně ty nejbohatší na světě, není to jenom jakoby fráze. Tak jsem musela jít metodou, já tomu říkám štafeta, že vás někdo musí doporučit, vy se na doporučení do nějakého baráku dostanete, když se tam obhájíte, tak vás pošlou dál a ty vás zase pošlou dál. Pokud jakoby selžete, tak se zase musíte vrátit o krok zpátky a navíc ten proces je opravdu strašně zdlouhavý. Další problém, který tam nastal, že to bylo opravdu jediné místo, nebo první místo, kde jsem jako nebyla schopná během 3 měsíců v rámci průzkumu najít jakoby problém, který by definovali sami ty obyvatelé. Oni mi řekli, že všechno je perfektní. Já jsem nakonec ten projekt tak nazvala,
everything is perfect, protože každý z nich mě říkal, že mají nejlepší počasí na světě, že tam je pořád 25 stupňů, že mají nejlepší školy, protože Stanford je prej jako top number one, že mají nejlepší střední vzdělání, že mají nejlepší auto na světě, protože v každém baráku měli dvě Tesly, že mají prostě nejlepší zaměstnání, protože nejvíc lidí prokazatelně chce pracovat v Google. A já jsem vlastně z toho byla jako trochu zoufala, že jsem si říkala, tak oni nejsou schopní říct jeden jediný problém, na co já se budu zaměřovat. Později jsem si říkala, že to vlastně jakoby postavím tak, že v okamžiku, kde se ty nejlepší z nejlepších se stěhují na jedno místo, tak se mezi z těch nejlepších stávají průměrní. A rozhodla jsem, že si budu pracovat s tímhle tématem. Potom mě jeden pán říkal, že si myslí, že oni zbytek světa nepotřebují, že oni jsou vlastně svět sám pro sebe, že si myslí, že by bez zbytku mohli úplně v pohodě existovat. Tak jsem si říkala, že zkusím navázat na tohle a rozhodla jsem se, že říkala jsem si, že když tohle je svět sám pro sebe, takže jediný, co tomuhle světu chybí, je Guinnessova kniha rekordů. A rozhodla jsem se, že vlastně vytvořím podobný princip přímo v té lokalitě. Otevřela jsem v jedné z těch ulic takovou kancelář, kde jsem vlastně jednoduchým způsobem vytvořila kategorie. Část byla přijatá z knihy rekordů, vlastně z Guinnessovy knihy rekordů, a část jsem si vymyslela. A snažila jsem se to v tom Los Altos rozšířit co nejvíc. Samozřejmě ta věc byla jako chytřejší, než na první pohled vypadá, protože já jsem právě předpokládala, že se skrz tohle tu věc ukáže normálnost nebo ty normální vztahy. Doufala jsem, že ty lidi zjistí, že nehledám skutečný držitel rekordů z Guinnessovy knihy, ale že hledám rekordmany na tom konkrétním místě, což bylo z začátku nedorozumění. Nakonec jsem zjistila, že jediným způsob, jak to ty lidi pochopí, je, když jim dám nějaký návod, takže první, kdo se přihlásil, byl starosta Los Altos, který okamžitě vyhrál v kategorii nejmladší starosta v Los Altos, a protože samozřejmě jenom jeden, tak hnedka vyhrál. A na základě toho se vlastně ukázala ten princip. Oni okamžitě pochopili, že teda vítězové jsou všichni. Navíc teda tato vlastnost je těm lidem známá. Oni si myslí, že jsou nejlepší, takže nikdo soutěžit nechce. Takže logicky všichni hledali okamžitě rekordy, v který by okamžitě vyhráli. Když tam přišel třeba pán, který měl největší sbírku plyšáků a měl jich třeba 50, tak okamžitě v té disciplině vyhrál, protože se bylo jistý, že se nenajde nikdo jiný, kdo by s ním chtěl soutěžit. Když přišel další, který měl podobnou sbírku plyšáků, tak říkal, no tak to já nebudu dělat, to já budu soutěžit v kategorii největší sbírka nalezených plyšáků. A měl třeba jenom 3 a hnedka vyhrál. Takže tam jsou úplně jako absurdní rekordy, který si jako nevymyslíte. Strhla se tam úplně jako vášeň pro tuhletu jako akci. A začali postupně začalo ukazovat, že v tom místě bydlí úplní magoři, což já jsem samozřejmě na začátku jako nepředpokládala. Myslela jsem si, že se ukáže takový jako nestandardní věci, které tam jako jsou, ale ne, že jakoby vlastně tam bydlí blázni. No a to jakoby odstartoval tenhle ten pán, který přišel asi třetí den, který se přihlásil z kategorii největší počet žlutých kachen v koupelně. A já jsem vždycky jako trvala na tom, že ty věci, s kterýma se hlásíte, tak musíte tam to měřítko uvést, to znamená, nebo ten počet. A oni prostě to nebyli schopni počítat, oni toho měli takový mraky doma všichni, že oni se vždycky říkali, já to nemůžu spočítat, přijďte domů si to spočítat. Tak já jsem tam vždycky přišla, teď jsem to viděla, jsem z toho byla zoufala, jak tohle mám počítat. Tak jsem vždycky říkala, zkuste najít něco, co máte jenom jednou, nebo třeba třikrát. Takže nakonec jsem jakoby z těch sbírek tam dala třeba největší počet jako žlutých kachniček a dala jsem tam prostě dvě pantofle s kachnama, protože jsem byla schopná to jako spočítat. No a tenhle ten pán, když jsem tam s ním mluvila, tak jsem tam stáli stoupaní, já jsem tam jako zapisovala a říkala jsem, jestli bych mohla jít jako na toaletu o nich. A ona říká, no semka, v žádném případě, ne? Já říkám, jo, tak semka, tady nepůjdu v téhle koupelně. Já říkám, tak máte nějakou jinou? Tak a vedle byla další koupelna s těma kachnama. Já říkám, tak já půjdu sama. Ne, jsem v žádném případě taky ne. Já říkám, aha, já říkám, a tak máte nějakou jinou? Ona říká, no tohle taky ne, tam je 4 koupelny plný těch kachen v tom přízemí. A ona říká, běžte do prvního patra, ne? Tak jsem šla do toho prvního patra. Ona tam šla ještě se mnou a já jí říkám na té chodbě, já říkám, to máte jako tolik koupelen, jako, já říkám, to máte dobrý, že máte tolik koupelen, že máte místo na ty kachny, ne? A ona říká, no to není takhle jednoduchý, jak si myslíte. On manžel vždycky, když tu koupelnu vyskládá těma kachnama, tak pak je strašně vystresovaný, jak oni se na něho dívají a nemůže se vymočit, tak stavíme další, ne? A já jsem říkala, aha. No a jsem si říkala, no tak to bude nějaký jako bizár jeden, to nebude normální. Druhý den přišla paní, která se přihlásila s tím, že se doma převlíká za Elvise Presleyho.
A já jsem si říkala, no tak to bude asi nějaký další magor. A ona říká, že toho má tolik, že ona nemůžeme že všecko, co je doma, je Elvise Presleyho. Já říkám, no tak něco z toho spočítat. To já nemůžu spočítat. Přijďte si to spočítat sama. No tak jsem tam přišla, to bylo prostě něco neuvěřitelného. Kromě toho, že tam byl neskutečný jako bordel, tak ona měla všechno jenom od Elvise Presleyho, jako myslím v rámci jako těch materiálů do sbírky. Takže všechny jako telefonní karty, koberce prostě s jeho jménem, jakoby nábytek v kuchyni, všechno prostě značky z auta a časopisy, prostě polštáře, knížky, úplně všechno. S manželem bydleli v takové malé poslední místnosti. Říkala, že je líto, že za nima moc nemohou chodit děti, protože se tam nevlezou. A já říkám tomu manželovi, já říkám, co říkáte manželce, jako, co říkáte, jak manželka koníček, jako dobrý? A on říká, no všechny peníze jsme utratili jako za tu její sbírku. A on říká, no nemám to rád, ne? A ona mu říká, co mám říkat ty já, podívej se, co sbíráš ty, ne? A já říkám, a co sbíráte vy, ne? A ona, no běž to ukázat nahoru. Tak jsme šli jako po schodech nahoru, jo. Tam byly asi 4 místnosti, které se nedaly otevřít ty dveře, jo. Vůbec se to nedalo otevřít. Jenom tak jako do půlky. Já jsem říkala, co tam máte? A on říká, no já sbírám titulní články novin s nějakýma zajímavýma událostma. A ta manželka říká, no a to jsou všechny. A já říkám, aha. A já říkám, kolik toho máte? A on říká, to se nedá spočítat, ne? A já říkám, to je máte jako 4 místnosti, jako tím. On říká, no to máme 4 místnosti, tak si nějaký číslo vymyslete, jo. Já jsem si říkala, no tak to jsou asi nějaké jako výjimky, no. No a potom se začaly vlastně jako takových rekordů objevovat jako desítky. Takže tady například máte umělec, který se přihlásil, že to je nejproduktivnější umělec v Los Altos, který si dal za cíl, že v životě vytvoří milion uměleckých děl. A vypočítal, já teď nevím, jestli to řeknu správně, ale vypočítal, že když bude žít do 75 let, tak musí denně vytvořit 25 obrazů. Když se přihlásil, tak jich měl asi 326 tisíc, ještě tam něco šudlil u mě v té kanceláři, jako by to stihnul. Já jsem si říkala, tyjo, a teď, že mě to jako věnuje, já jsem říkala, no aby vám to jako nechybilo, ne, té doby to já stihnu, než přijedu do mne. Jsem si říkala, Kriste Pane, a tady je vlastně takových blázů, tam bylo jako spousta, takže prostě se vám stalo, že jste přišli do baráku, v kterým prostě byla obrovská garáž s dvouma nejdražšíma autama na světě a vedle byla stejně velká garáž, v které byla sbírka rolí od toaletních papírů, jo. To byla, já nevím, jestli to tady najdu, to je tady ta paní, jo, já jsem si říkala, Kriste Pane, co to je? A ona říká, nemáte nějaký papír sebou? Já říkám, no to teda nemám, já se mu nenosím rola. A ona, neposlala byste z České republiky? A říkám, ale to tam na tom není nic napsaného na těch rolích. A ona říká, to nevadí, ne? Teď se mi tam začala hlásit paní, která pořádá každý den jakoby psí piknik na zahradě. Pán, který seděl nejdelší dobu se Simonem a Garfunklem v lavici. Potom tam byla paní, která jako se přihlásila s tím, že má největší počet cest na kompost a protože už by bylo přes 80, tak jich měla 6 tisíc. Já jsem mi říkala, že to nemůžu jakoby vlastně, jakoby, že to nemám jak ověřit. Tak ona se přivedla sousedy, který kývali hlavama, že fakt chodí každý den. Já jsem říkala, no tak já nevím, ale jak to mám změřit, to je prostě nespravedlivý. Tak mě motivovali v tom, ať založím kategorii neměřitelných rekordů. Ta byla taky nesmírně úspěšná, protože jsme tam měli nejškaredější manželku, nejlasitější kočku a takové prostě věci, které se nedaly změřit. A to bylo prostě, ty lidi byli prostě blázni, protože tady třeba nahoře nejšpinavější koberec byl z Altos. Tady prostě se přihlásili s tím, že jim tam každý den 4 psy se vymočí na ten koberec. A já jsem taky říkala, jak já to mám jako měřit. Ta ženská říká, si pojďte, jako budete to dých, to si čuchnete, to ucítíte, ne? A říkám, asi nic čuchat nebudu, ne? Ne, prostě úplně, prostě, já jsem si říkala, že jsou vyšinutí, ale není to vidět. Tady je paní, která se přihlásila, že zhubla nejvíc kilo za rok a zhubla asi jenom 5, ale samozřejmě vyhrála, že jo? Protože nikdo prostě nechtěl v té kategorii soutěžit. A tohle je pán, který, nejstarší pán, který skončil fitness program, tomu bylo 98. A rodina, která má největší počet dětí, to se teda myslím skutečně, že byl asi rekord, protože ty měli 14 dětí, tak to si myslím, že to je skutečnej. Jakoby možná světovej, to nevím. A paní, která nejdelší dobu řídí auto, a to je ta paní, která od roku 65 furt řídí jedno auto, s kterým jezdí teda Polos Altos. A takových rekordů tam byla opravdu jako velká spousta. My když jsme potom, já jsem potom vytvořila tu knížku rekordů, a chtěla jsem, aby ta knížka samotná byla rekordem, takže to je nejmenší kniha v Los Altos. A to se, na to jsem udělala ceremoniál, kde jsem tu knížku rozdávala. Vždycky každá obálka té knížky je jiná, uvnitř je certifikát, vždycky na obálce jsou ty jednotlivý vlastně vítězové. Těch knížek jsem musela udělat několik dílů, protože to bylo tolik, že se nám to nevlezlo jako do jedné knihy.
na ten ceremoniál potom přišli vlastně ti jednotliví účastníci. To bylo úplně fascinující, protože oni se za první nikde moc neviděli. Za druhé si každý myslel, že je hrozně originálně. Teď najednou našel nějaký jakoby lidi, kteří dělali něco podobného. To bylo teda úplně, to byla jak schůzka magorů. Jeden tam přišel prostě s 20 hodinkama na rukách, jo, další za sebou vlekl petlahev, jako protože se přihlásil v kategorii, že to je nejlevnější hračka. Jo, jakože aniž jsem jim to vlastně jako říkala, nebo jsem to po nich chtěla. Nakonec vlastně se to chytl takový místní muzeum, to je takový jako dřevěný barák, který oni tam mají, říkají tomu muzeum, ale se furt zavřený, že teda jakoby se pokusí tu akci jakoby opakovat a že na tom budou dál pracovat. Nicméně já jsem jakoby jim to teda předala, já už jsem neměla sílu jakoby dál to dělat, já nejsem schopná vlastně na těch místech potom pracovat dalších 5 let. Takže tohle je jedna z věcí, která vlastně pokračuje. Ale tohle je paní, která se přihlásila s tím, že má největší pocit recyklovaných materiálů na sobě. Oni s manželem založili firmu, to jsou většinou všechno milionáři, firmu, která recykluje petlahve a vyrábí z nich prostě nejrůznější materiály. A ona kromě toho prstýnku, jestli se nepletu, má úplně všechno na sobě z těch petlahví. To ona mě tam jako ukazovala, ať si na to šahnu furt a tak. Tak já myslím, že jsem ještě něco nezapomněla, ale myslím, že všechno má z těch petlahví. No a tohle je taková jako jedna z ukázek toho, jak může vypadat ta zahraniční věc, i přesto, že za ní vlastně jakoby omezený množství jako času, nemůžu tam být jako 5 let, a ten způsob té komunikace je vlastně jako velmi rozdílný. Někdy je to tak, že ten jazyk neumím, takže musím vlastně chodit s překladatelem, což je jakoby složitý. Navíc je problematický to, že ty překladatelé jakoby nechcou chodit do těch míst, kde ty lidi jsou negativní. Takže ty překladatele musím jakoby často měnit během toho procesu a nejsou ochotní vlastně do těch míst chodit opakovaně, to je trochu jako problematický. Někdy ty věci ale vlastně fungují, takže to nikdo jako nepředpokládá, nebo fungují v tak velkém rozsahu, že to nikdo nepředpokládá. To je věc, kterou jsem realizovala v Helsinkách, kam mě pozvala instituce IHME. V roce 2016 nebo 15 jsme to dělali vlastně rok, kdy vlastně to je instituce, která se zabývá změnou veřejného prostoru a je vlastně soukromá. Je to vlastně platí to jedna taková 90letá paní, která chce zůstat v anonymitě, která veškerý svůj majetek vlastně investovala do současného umění a chce, aby se změnil veřejný prostor a užívání veřejného prostoru. V Helsinkách je vlastně to ten veřejný prostor tak impotentní v rámci aktivit, že tam skoro nic nemůžete. A ta byrokracie je vlastně tak složitá, že většina těch umělců, ať už hudebních nebo vizuálních, vlastně ty věci realizují v zahraničí. Takže ona se rozhodla, že to tímhletím vlastně chce nějak pozměnit. A každý rok pozvou jednoho autora, aby vlastně udělal nějakou věc ve veřejném prostoru. Já když jsem tam vlastně jakoby přijela a pátrala jsem, co by mě zajímalo, tak mě zaujalo hlavně řazení sedaček v místních tramvajích, kde je jedna asi o 20 cm předsunutá přes druhou. A mě tohle vlastně tak zaujalo, že jsem se začala pídit po tom, proč tomu tak je. A když jsem se ptala těch místních vlastně těch lidí, kteří tam jezdili, tak mi řekli, že neví. A když jsem šla potom jako na dopravní podnik, tak mi řekli proto, aby ty lidi spolu nemuseli se bavit a ten, kdo sedí u okna, tak aby mohl vystoupit a nemusel se dotknout toho vedle sebe. To mě přišlo jakoby fascinující a říkala jsem si, že to je dobrá ukázka nebo dobrý symbol už tak odosobněného chování vlastně v tom veřejném prostoru. A rozhodla jsem se, že budu pracovat právě jako s dopravním prostředkem. Navíc v Helsinkách je takový, nebo možná ve Finsku, celým takový oblíbený vtip, který mi vykládal jeden pán, že takový kreslený, kdy vlastně přichází pán do tramvaje a na každém dvou sedadle sedí jenom jeden jediný člověk. A ten pán se v těch dveřích otáčí, jako že by vystoupil a říká, škoda, tramvaj je plná. A já jsem si říkala, to je super, to já prostě určitě jako nějak využiju. A rozhodla jsem se, že vlastně nabídnu dopravnímu podniku akci, nebo takový festival, že bych se pokusila najít nejlepší baskery z celého světa, hudebníky, kteří hrají v dopravních prostředcích, a na jeden týden obsadila úplně všechny linky a úplně všechny tramvaje. S touhletou vizí jsem tam přišla, oni se teda málem zhroutili z toho, když to slyšeli, protože tam je tolik omezení, že hnedka jakoby vykuli oči, že se někomu určitě co stane, že tam se nevezou kočárky, že to v žádném případě nejde. Vlastně trvalo to docela dlouho, než jsme pod spoustou různých jako slibů se je přesvědčili. Potom ještě jako podmínka bylo, že musíme udělat zkoušku, takže ještě s 10 umělcema jsme dělali asi 2denní zkoušku, jestli to funguje nebo nefunguje. Nakonec ta akce byla jako nesmírně úspěšná, řekla bych i vzhledem k té kvalitě těch umělců, který jsme našli vlastně z různých míst na světě. Už první den vlastně během toho projektu jsme měli 6 000 reakcí na sociálních sítích a vlastně na základě toho projektu
se oni rozhodli, že každý rok to na týden otevřou vlastně hudebníkům. Takže nám se vlastně podařilo, kdyby někdo chtěl něco organizovat podobného, tak vlastně to nastavení toho té veřejné dopravy je úplně, nebo toho dopravního podniku je úplně jiný, než se začátkem toho projektu. Samozřejmě takovou věc nemá moc smysl dělat ve Francii, kde každou chvilku někdo hraje, ale v těch Helsinkách nic takového neuvidíte. Navíc to publikum je velmi jako chladný, i v těch projevech nejenom na ulici, ale v těch dopravních prostředcích. Já jsem potom dělala rozhovory s těma jednotlivými muzikantama, a ty mě vždycky řekli, že to bylo nejhorší, co zažili. A vždycky mě polovina z nich řekla, že mě pocit dostanou přes držku jakoby v těch dopravních prostředcích. A to otvírání toho publika bylo opravdu pozvolný. To, k čemu došlo ten poslední den, že ty tramvaje byly tak narvaný, i zastávky se tam nedal dostat, to opravdu bylo až po nějaké době, kdy se to vlastně vystupňovalo. A ty hudebníky jsem vybírala podle různých kritérií, nebyla to vždycky jenom jakoby ta hudba. Tohle je Space Lady, to je ikona New Yorkského baskingu, která opravdu hraje celý svůj život na ulici. Ta je vlastně jako nesmírně jako náročný vůbec na něco takového dostat. Ale zároveň tam byly i úplně obyčejní, tohle je teda taky známý basker z Berlína, ale zároveň tam byli lidi, kteří nejsou zas tak hudebně jako skvělí, ale mají jako neuvěřitelný jakoby sociální talent, jakoby celou tu tramvaj natknout tomu, že s nima třeba zpívá, tančí. Takže vždycky to kritérium bylo rozdílný, nebylo na to jednotný to kritérium. Měli jsme tam loutnistu z Benátek, měli jsme tam lidi v krojích, vždycky každá ta kapela byla trošku něčím ojedinělá a důležitý bylo, aby se vlastně to publikum trošku odvázalo, ale šlo to opravdu pomalu. Zrovna Stephen Paul Taylor mě říkal, že jednou na konečné si balil ty věci, že byl úplně vyřízený a přes jakoby celou tu tramvaj za ním přicházela taková důchodkyně. Říkal, já jsem si myslel, že ona mi zmlátí tou holí. A šla takovým razantním krokem a říká, potom se ke mně jako naklonila a řekla, was great. A odešla pryč, ne? On říká, to bylo strašný, ne? On říká, co tohle je za lidi? On vždycky každý večer, když jsme měli, my jsme vždycky byli v hospodě večer s těma muzikantma, on vždycky říkal, co to je za lidi tady? Jo, že nebylo to tak prostě, jak to vypadá vždycky na těch videích, který já jsem potom sestříhala, kterých je několik stovek, tak ty videa jsou samozřejmě amatérský, ale vždycky jsme se snažili vybrat nějaký zajímavý okamžik. Everybody do this, and everybody do this, and everybody do this. Okay, and repeat after me. No way. No way. Come on.
you sing it. Bamboleo! Bamboleo! Okay, very good, you do. Bamboleo! Bamboleo! No, bamboleo, no. Bamboleo! Bamboleo! Okay. Bamboleo! I think that this is great. All the people in this tram were smiling. What do you play? You look happy? You happy? Okay. I am. Guantanamera! Bakira Guantanamera! Guantanamera! Bakira Guantanamera! This is exactly what this country needs, smiling people on the streetcars and trams. I loved it. I love playing for the public. Everybody say, when you hear the clue, you got to, well, you think you better stop that. I'm actually allowed to be here. Okay? Not everybody likes it, apparently. Tohle je jen taková ukázka, no to můžete těch jakoby videí potom najít spoustu třeba na webu. Je to většinou složený z amatérských jakoby videí. My bohužel už nemáme čas, tak já bych vás ještě teďka na závěr pozvala na výstavu, která bude otevřená v Českém Krumlově, která se týká vlastně mýho projektu, toho nejkontroverznějšího, který jsem realizovala loni, a kam jsem pozvala vlastně
15 rodin, nebo v tom výběrovém řízení na konci bylo 15 rodin z Českého Krumlova, který jsem platila za to, aby normálně, aby provozovali normální život v historickém centru a psali si z toho vlastně deník a snažili se nějakým způsobem tomu městu pomoci. Takže jste určitě něco jakoby z toho chytli. Ten projekt vlastně měl svou znělku v České televizi. Představujeme vám velice netradiční výzvu, proto prosím pozorně poslouchejte. Umíte chodit na nákup? Venčit psa, vyklepávat peřiny, skákat panáka, zalévat květiny. Umíte dělat všechny tyhle úplně obyčejné činnosti? Pak máte štěstí, hledáme právě vás. Kateřina Šedá hledá pro umělecký projekt UNES.co lidi, kteří by se na pár měsíců zabydleli v centru Českého Krumlova a prostě tam jen tak žili, za honorář. Informací o tomto netradičním projektu najdete na stránce www.unes.co.cz. A ona samozřejmě, ta věc byla především kontroverzní proto, protože média překroutily jakoby smysl toho projektu, nicméně i díky tomu vznikla vlastně spousta zajímavých věcí, které budou vlastně součástí té výstavy, která bude otevřená v Egon Schiele Art Centru, vznikla k tomu velká publikace. Takže já vám to nebudu ani ukazovat, já vás tímhle zvu, kdybyste někdo měli chuť přijít do Krumlova nebo si zalistovat té knížce, která vlastně vznikne k té výstavě. Já se omlouvám, já už jsem to překročila, neumím totiž moc hlídat čas. Chtěli byste se někdo na něco zeptat? Jo, chystám. To takhle přesně není. Já se chystám vydat knihu anonymů. To podle mě určitě dostanu magnézii literu za to, protože to podle mě nikdo to neuvěří, až si to přečte. Ale ono ještě vlastně v tom UNESCO je část UNESCO hatebook, kde jsou taky obrovská část jakoby těch komentářů, které jsou i analyzovaný. A potom v září vydávám jako monografickou publikaci, která se tomu věnuje taky obšírně, kde se vlastně snažím ukázat část jako skupiny, která mě přeje předčasnou smrt, a potom část, která jakoby vlastně šikanuje i mou rodinu, a potom jedna část se věnuje jakoby politickým stranám, který si vždycky vezmou ty moje věci jako téma do voleb. Vždycky mají pocit, že nejlepší proti tomuhle bojovat, protože v tomhle se nejvíc jako mrhá penězama, takže se snažím to tam mít rozdělený do různých jako kategorií. Ale vždycky je důležitý, nebo u těch věcí, já se vždycky snažím na to dívat jako s nadsázkou, takže se to vždycky se snažím i kompenzovat něčím pozitivním. Není to tak jenom, že by byla jenom knížka, která bude jenom o tom. No, ono vlastně v tom roce 2003, když jsem začala, nebo jsem dělala ty první věci, tak ono samozřejmě sociální sítě neexistovaly, moc lidí nemělo ani mobilní telefon, takže vlastně víc člověk pracoval s nějakýma jinýma sítěma přímo na té vesnici a samozřejmě ty negativní reakce byly taky. Teprve v posledních letech to nabralo vlastně jakoby velkou intenzitu. Většinou se tomu strašně těžko jakoby brání, protože já jsem zvykla s lidma mluvit naživo. A vlastně, když to město má 12 000 obyvatel, tak nejsem schopna těch 12 000 obyvatel obejít. Takže je jasný, že se to nedá zvrátit. U toho Českého Krumlova bylo především problém v tom, že média naschvál informovali proto, aby se to líp četlo, když jsem s ním mluvila. Takže když jsem vysvětlila, že zvu rodiny, které jsou obyčejní lidi a že to výběrové řízení bude na základě takových a takových kritérií, tak okamžitě vyšel článek, placení herci budou turistům předvádět normální život. Vlastně dvě věci překroucené v jednom titulku. A když jsem volala vlastně skutečně fakt do seriózních novin, tak mě řekli, no vlastně to bude líp číst, potom se to vysvětluje v tom článku. Já říkám, a to všechny naštve. Jako. Já říkám, teď Krumlov nepotřebuje žádný herce, který předvádí život normální. Vlastně úplně to přitočit, takže potom ty lidi byli jakoby naštvaný. A řada těch jako komentářů vlastně na těch sociálních sítích, já se podívám, možná tady něco dokonce nějaký mám, vlastně často jakoby nemá smysl moc s nima jakoby vést nějaký diskuze, protože oni se pořád točí kolem toho samého. Buď to jsou peníze, což jakoby prý největší problém mých projektů je prostě neprůhledný financování, což je teda fakt komický. Jo. Já jsem s tím projektem vyhrála
prezentace České republiky na Benátském bienále a dostala jsem na to jako 2 miliony. A pro srovnání jako s jinýma zeměma, tak Německo má třeba 6 a autor z toho má 1 milion. Český autor nemá, má honorář 0 a za ty 2 miliony musí kromě všech transportů do Benátek a všech katalogů a všeho prostě udělat těch věcí tolik, že většina těch autorů je potom zadlužená. To samozřejmě nikdo neřeší. Já jsem navíc ty peníze musela ještě rozdělit do toho Krumlova, když jsem potom na jedné diskusi říkám, víte vůbec, co je vůbec Benátský bienále, tak ty místní mi říkali, my to nevíme, nás to vůbec nezajímá. No tak jsem jim ukázala nějaký předchozí prezentace, například, kdy v pavilonu je nějaká kostka uprostřed, říkám, no to taky stalo jako 2 miliony, to je v pohodě, to bychom zrušili úplně, jo. A začala se další, jakoby, začala nějaká další debata. A navíc prostě samozřejmě různý média nevěděli, kolik já těm rodinám platím. Ty částky byly jakoby symbolický. Ta rodina vždycky měla 12 tisíc plus nějaký příplatky na děti. Nebylo to tak, že by každý z členů rodiny i ty děti měl 35 tisíc. Neustále na mě chodili nějaký kontroly z úřadu práce, že zaměstnávám děti, že nutím, aby byly na slunku. Furt mě někdo udával, teď ty rodiny pořád kontrolovaly nějaký inspekce. To bylo úplně na palici. To já prostě vlastně dám všechno do té knížky, aby někdo jakoby viděl, jakým způsobem my jsme tam vlastně s těma lidma fungovali. Pořád pod nějakýma jako dozorama někdo někoho udával. A mně přišlo vlastně, já jsem z začátku přemýšlela, jak vůbec tak s těma sítěma pracovat. Vzhledem k tomu, že to je malý město, tak se po mně neustále chtělo, abych já aktivně na těch sociálních sítích byla, aktivně na nich odpovídala. Já jsem to začátku dělala, ale vzhledem k tomu, že to vlastně k ničemu nevedlo, pořád se tam opakovali ty stejný komentáře, tak jsem se na to nakonec vykašlala a snažila jsem se spíš jakoby prezentovat naživo, nebo jsem se snažila být vlastně s těma lidma v terénu. Nebylo to tak, že bych neustále seděla na sítích a s těma lidma komunikovala. Ale snažila jsem se nakonec si z toho vzít ten materiál a snažím se s ním jakoby snažím se teďka analyzovat a nejlepší je, že se od toho odprostit a přemýšlet o tom, že se to netýká mě, no. Tak s tím pracuji já.